Dragonit je v topu, hrají hru NHL. Živím to na svým kanále, každý večer je nový rituál. Vždy se do té role, každý gól oslavil. Komentáře veselé, český streamer milovaný. Streamuj dál, Dragonit to zvládneš. NHL to je tvůj sen, milujem tvůj zábal. Často tam jsou faily, ale to je prostě realita. Smích a slzy míchají se, diváci tě podporují dál. Streamuj dál, Dragonit to zvládneš. NHL to je tvůj sen, milujem tvůj zápal. Často tam jsou faily, ale to je prostě realita. Smích a slzy míchají se, diváci tě podporují dál. Streamuj dál, Dragonit to zvládneš. NHL to je tvůj sen, milujem tvůj zápal. Pro každého z nás Dragonit je inspirace. NHL je jeho vášeň, živém přenosu emoce. Každého v nás Dragonit je inspirace. NHL je jeho vášeň, v živém přenosu emoce. Tak zdravíčko borci, vítám vás u mikrofonu, čau a přeju zbytečných svátků, čus borci. No Vánoce, Česku už, chvíle čau, ne, po jednom Česku jsem nedostal, dostal jsem toho nový tričko, jako mám na sobě. A taky jsem dostal pár oných věciček, jako jenom mám věci na sebe, nic extra, nic nepotřebuji, takže prostě asi tak. Mně to bohatě stačí už, nejsem malý prcek, já budu rád, že někdo kopí nějaké věci a stačí mi to bohatě. A ještě nějaká koruna do kapsy, jen tak prostě, že mi někdo kopí jako ještě něco, kdyby si něco zeptali, prostě, že budu třeba něco, co máme rodiče, jakože jakoby nechceš třeba, nechceš nevyhovodat, nechceš něco do streamu, nechceš něco, říkám ne, nic, nepotřebuji nic. Jo, takže asi tak. Tak jo lidičky, dneska co nás čeká, nemine, to, jak říkám, víkendovka. Naštěstí teda mám pro vás pár novinek, mám trošku upravený tým, takže my si to shrneme, ale musím vám říct jednu základní věc, co opravdu vás asi bude zajímat. Je vlastně, máte v balíčkách, prostě vemte si všechno, co tam máte zadarmo, všechno běžte a ono si to vemte, dneska je poslední den lidičky. Jako jednoduše poslední den na tyhle ty lístečky, já nevím jak to mám nazvat, tiket, prostě tiket, je to tiket. Takže pozor na to, oni tikety právě dneska je poslední den, jo, dneska můžete získat ty poslední úplně. Takže býváma, jděte pro ně, co je v momentu ještě a takhle podobně, takže si pro ně jděte a spěňte si sadu, protože opravdu, sice zlatých jsem neměl takový štěstí, bylo takový náhodně, že padaly, čau predátore, čau. Náhodně padaly, ale já jsem zvládl udělat jenom těch 7, jo. Já jsem ten praměnový páč tenhle ten. A nakonec jsem měl docela dost štěstí, dobré, dozvíte si právě, co mi tam padlo, je to všechno neprodejný teda, je to škoda teda. Ale vidíte, co mi tam padlo, já vám to pozradím. Někteří už to vědí možná, protože jste nové skupce na Messengeru, tak víte už moc dobře, co mi tam padlo. Já jsem posílal to sestavu novou. Takže tak, jo, tak prosím odborci, jo, já jsem to všechno už tady jako smíchal, myslím, že i ten stříbrný tam udělal Gitek a takhle podobně, jo, bronzový ty mi vůbec nepadaly. Takže asi tak, lidičky, a já jsem měl obrovský štěstí, abych mu trošku posilnit svou obranu a podobně a
že ty věci a samozřejmě jsem měl hodnou strategii a toho strategii jsem jako daří, takže jsem díky tomu v hodnotě jsem se dostal na díky tomu jsem se dostal na diamant 1.2, tačíme na 3, uvidíme jak nám to půjde. Ale teď to sestavu jsem ještě nehrál, tak nevím, jestli jsem se nepojebalo. Uvidíme. My na to jdeme jako poslední naši jednou obranu. Jo, fantastic karta. Fantastic karta, nebyl jsem moc nadšený, padla mi právě jedna kartička a zase byl jsem dvakrát nadšený. Opravdu jsem nebyl, fantasticky hodně karty, protože je to furt tady byl, co mi padlo. Takže hodně fantastic karty, mi padl právě tenhle ten Němec. Říkám, no super, no hodně 20, mi padlo Němec. Říkám, dobrý, tažil jsem, kde, tažil jsem Kelu. Že ten Němec se zahrajou, no. Němci nezahrajou moc, extrémně. Když jsem koukal na nějaký ty mladějky, jako jsem jako zkoumal ty Němce, trošku jsem na ně koukal. Jsi si dostal na to, což je? Tak Vánocům zruší. Jo takhle, aha, jo tak. To by OK, vypadá to OK. Teď se pokvapte, no se dostali, no. Takže mě padlo Titan Nation, takže já bych to dopověděl, zkoumal jsem ty Němce, já jsem zkoumal. A vypadá to, že jakoby jejich liga, že se jim daří. Bylo tyš, jo, oj shit, kámo, oj shit. Tak Němci tam jsou pěkný, že dokážou budovat pěkně, že jeden měl, aby nekecal. Myslím, že 28 utkání a z toho dal, že měl bod na zápas takovýhle, takže good, ale tam počítat góly, ale tady to se moc nepamatuju. Nějak tak to bylo, že tam by se mohli mít pěkný Němci, no ale Bůh ví, no. O to bylo tyč, no, tak to GG, no. Dobrý, a fajn, taková je moje nová sestava. Byla tam trošku jenom menší změna o hodně obrané dvojce a útoku ve druhém útoku. V druhém útoku máme novýho kapitána. Generis, to říkám dobře, doufám, že jo. Výčářsko, jo, operátor, jo, jde na houby. Pojďte se na ty ostaty, on je výborný, a mě kam se paté moje kamera, že na ní koukám kousnule. Doufám, že ale naši kluci něco udělali 20, já doufám. Naši kluci doufám, že zahrajou taky dobře. Teď jsme se novýho kapitána zase zvolit. No Jenner, doufám, že to trošku dobře. Když se to ještě dával. Má výborný hazování 97%, já hukuji tu kameru, kluci, abyste se na tohle podívali, jestli tu kameru vlastně zkoumali, vypínám kameru. Takže 97 hazování, disciplína 84, tam je docela slabý, napadání ho je 92, blokování střel 89 a příprava 91. Přípravu do 89. On je to spíš hráč dozadu, je to ten center, který vládne ty obrané prvky, může být v té obraně. Škoda, že nemá lepší rychlost, tady to si je docela bídá, 86. Je to na omluvu, ten 89, taky nic moc, ale vysoká stabilita, dobrá síla, dobrý volíčky, reflexe, všechno zbytek je úplně perfektní. I ta co, není k zalození. Hlavně má peskové hazování, má to, že tomu červený, to je úplně good, tyva, to je fakt good. A má plus tlak, takže dokáže vyvolat rychle, že ten tlak, že to je úplně bomba. Neander se mi nevejde do sestavy. Nemůžu dát do souhry, takže ho nemám, já ho mám dávno, ale já ho nedám do sestavy, no, nemám k němu hráče, abych udělal souhru nebo takhle podobně. Takže ten batový strop mě ani nepustil, takže asi takhle to povím. Tak jemu ani musí jít rychlíci, takže tady jasný, že bedák u něm na křídle a hál. Krásná dvojce, která bude dávat rychlostně a budou tam lítat. A další změna, moje nová obraná dvojce, která Pironko, já to říkám taky dobře, Pironko je výborný, on vypadá dobře, jako ten obránce, napadání holí má 99, to mě docela překvapilo, když jsem to viděl, a má taky i sílu střelit, jako momentálně 99, skoro ta přesnost není třeba 95, ale to má 89 díky tomu, když dáme plus 4. Myslím, že jsem dostal takhle na plus 4, protože ta rychlost taky nebyla nic moc, ale dostali jsme to na 92 a 93.
jenom řečeno, ale jinak zbytek obraných prvků má připrava obrany, díky tomu má 97 a bodičky má 97 sílu, má 97 díky těm, když si napočteme ty 4 body, takže je to výborný obránce, hodně dozadu, prostě jak to hlídá, ať je tam doufám, že tam bude dobře vypichovat, jako podobně gol, když má i Severin ho, takže bude to perfektně stát vypichovat, úplně nádherně. A kolega jeho, který vyšel se do stejné herní události, etapte si lidičky, tenhle ten týpek mi padnul za ty lístečky, jo, zlatý, za těch 7 zlatých lístečků, nevíte, o kterých mluvím. Jo, takže on mi tam padnul, takže kvůli tomu jsem udělal hnedka jeho, že ta dvojice se doplňovala, říkám já pro něj teda, takže jsem ho udělal. Jo, díky němu vlastně taky vysoká obrana, dobrý útok, zase hráč, který podpoří jak vzadu, tak i dopředu se hodí ten obránce a hlavně rychlost je dobrá, 95%, to už bude něco jiného. Má hlavně špičkové rany, nevím na co obrana špičkové rany, ale OK. A hlavně má celou z první, takže to bude lítat, má hlavně sílu taky 98 a 99 klepem, ale zase ta přesnost je mizivá, ale snad to odpaliště mu to zrana z první mu to trošku zlepší. Výborný ona síla taky, on bytost, všechno, ona výdrž taky výborná 94, já vám že to bude lítat, no. Predátor. Kvůli tomu, že jednu a jednu by si zrušil, tak já tady mám těch 12 bodů. Když zruším těch 12 bodů, tak hodně ztratím. Bude 85 tam, to je bída. Jo, Predátor, já bych ztratil tyhle ty liney, prostě jakoby plus 12 bodů, kdybych stáhl dolů, tak to nemám. Moje celkově mužstvo potřebuje 67 bodů. Já tam zapotil toho druhého golmana, jo, takže to je jako kvůli tomu tam jeden bod ubírám. To by nemusel zaplít. Takže mám prostě 68 bodů. Sami jo, to si dělají srandu, já vždycky měl jenom hrát štěstí, no. Takže asi tak. A jsem to chtěl mě říct, teď konečně už ani nevím. Jo, oni těch bodů já bych mohl strhnout třeba tady body, nebo jako co mám navíc, jo, tak asi těch 5 bodů teoreticky můžu ztratit, jo. Jo, prostě těch 5 bodů jenom. Jo, já bych třeba mohl 1-1-12, ale to je kompletně celá ta line a plus tady ještě třetí line, aby třeba byla bez X faktoru. Jo, nebo bez schopností, když dá se říct takhle. Já neznám nebo ty všechno a hraje se mi s tím výborně, já nebudu říct, že se mi hraje špatně. Jo, vyhrávám zápasy, daří se perfektně, takže tak. A Nylander má debilní věci, ještě to jdu takhle, já tam nechci bez souhry. A Nylandera všude vidím ty tam celou kromu, to je ten nováčkovský, nebo co to vlastně je, ta u nás sbírka, a tam nemůžu nikoho vytvořit, já v té nemám skoro vůbec nic, tady jdu vytvořit. A on je skoro všude, nebo Toronto, Boston, Montreal, nemám nikoho z Montrealu, musel bych koupit z Montreal. A takové věci, nemám ani coiny, takže prostě já je to nehraju, prostě Nylander se ke mně nevejde do sestavy, tak hrát prostě nebude. Tady je s kapitánem a s Otavou, kapitána máme, ale nemám Otavu, takže prostě jako zase mám kupovat někoho z Otavy, nebo tak podobně, no tak GG nemám prostě, Toronto, Colombu zase tam ta značka, takže prostě Nylander ke mně prostě nejde. Uvidíme po resu. Uvidíme, jak resnutý ty soury, to bude za 20 dnů nebo jak dlouho, ale ke mně se Nylander prostě do mýho týmu nehodí. Já tu kartu prostě nemám. Já to tak mám rád, ale. Jestli tak hraje dobře, já chci mít ty atributy prostě jako jednoduše řečeno. Jo, díky těm 12 schopnostím prostě mám všechno zapnutý, všechny ony schopnosti, úplně veškerý, tady mám 7 milionů, co jsem potřeboval, 15 milionů, 7 milionů další atributy a tak po mě plus 4, tady plus 1 jenom, tady plus 2 alespoň. Já prostě jedu na to, aby to všude mělo něco zaplýho, ale to už jede skoro každý lidičky, takže bacha. Jo, každý jede svoje. Každý jede svoje, je to na vás, ale já tam nebudu mít jen tak bez souhry, to je zbytečný pro mě. Když by můžu si zvednout ty staty úplně jinak. Takže tak. No nic, pojďme na to, pojďme si rozehrát jednu hru, hodnotě, že dáme jednu hru a pak se pustíme do VL. Let's go, boxy, let's go. To vlastně máme 89 útok, 90 obrana, 85 brankář. No ta obrana je dobrá. Vím, no, dá se to takhle, no. Počkej, ne, to mám jinde. Pozor, to mám jinde. Oni, Američan, Kanada, to mám jinde.
Nebo ne? To jsem vymazal. To jsem měl, ale. No to asi máš pravdu, no. Jsou další 10 mega, kde bych tam mohl dát, ale nevím, jestli z Buffalo je takovou Kanaďan. Abych opravdu řekl. A věc jsem to měl aktivní, ale si nechci měl tu lineu, tam není. Byl kapitán s tím programem. Nejvíc Buffalo je teda Kanaďan. Bych se musel podívat. A teď ani potřebuji nazbírat mince. No nikde, viď? On říká, že to vyrušil teď, já jsem sundal toho programera s tím kapitánem. Jonathan. Tam byla ta souhra Kanada, Amerika. Je to zvedoucha. Pane Amigány. Tak let's go. Neměla boha bude baka, ale ty zajímavá kilovečkina. Počkej, jak to, že já mám zapnutý vibrace. A. OK. Jak to bylo? Hej. Z toho vyšel McDavid. Rozdělit se na močnej, do obránce. Obrává vytáčku, ale to dá Price ve brance, jo. Tak kde vyjde ber, dobré. Ovečky. Tu tam museli vystřídat, jak vidím, kompletně, a další jeba, ale tak blokoval Price. Ovečky, nedal, a vracel, stále tlak. Stále má Ovečky, potom pozor. To se vyhl, dobře to dělá Ovečku, jako to třeba tam lehl, nebo co to bylo. To má Ovečky, McDavid. Dan. Ovečky dole, je to gól. Vedeme. Nice. Dobrý, Bedák, ne. Makár. Jak to nevědět, že zavrzil. Pol, alečku, je to nahrávka na Bedáka, se nedostala. Ale tam pozor. Dobré. No je Hromek. Svejmen i tohle vyráží, podle mě asi kus neproval, mohl má své druhého ještě. Jdu se pojď do něho, dobrý. To bylo, celý čas se vyplejtovala. No dobré. Harpome. Dobrý. Mirabuli. Uzor! Nazdar! 2-2. Výborně. Jak mám ty schopnosti a já bych měl pocit, že do těch už je tam má tvůj poštou nebo takhle podobně, takže to máme něco, protože se líbí, tam už to zapí, no. Protože za toho chci to. Leva chyba. Dobré. Hodně Svejmen zatím dobře, ale tak tohle neudržel. Taky nohy blokoval, ale pozor stále super. Dvě na kotouči. Takto, Nylander. Nic. Taky. Nevím, tohle jméno, ty vole. Oj, jo. Tohle bolelo. Dobře. Počkej, já jsem tam dal ale první formaci, no už pojď, když jsi tady. To musí, tyhle, mi tam i McDavid skákal, jen proč. Dobře, Hedmane. Dobře, McDavid. Ale McDavid to ještě vytáhl, ty šálo, to je škoda. Jo. Takže mě vypil stopec, nice, to bylo rychlý teda. To bylo rychlý, že bych si šel přidat těch 10 minut teda.
Když jako nepotřebuji, ten baterový strop mám akorát, že tam mám prostě jenom 3 miliony snad navíc. Jenom, takže jako, ještě se jako můžu přidat nějaký ty miliony, ale... zatím to není třeba. Pokud HO teda se rozhodne jenom v jednom zápase 5 branek, teda upřímně řečeno. To nebyl trošku problém. A holga. Jako kdyby oddal, tak jako pěkně o tom musím přemýšlet, ale i tak se můžeme podívat pro jistotu. Jestli by byl volnej teda Buffalo Kanaďan. Janka by dostala i ta hodnota nahoře. Ty fakt nevím, ty vole. Ani ve starých hráčích, jenom maximálně, ale ty budou drahý, ty vole. No o to začínám přemýšlet, ale fakt nevím. Já mám 2 Kanaděny, aha. Takže nemám, no. To jsou 2 Kanaděnové, jo, tak to mi chybí, no, to mi chybí, ty 10 milionů. Ty já se na to straně podívám, jestli Buffalo tam mají toho Kanaděna, ty vole. Takže mi takovou otravuje, ty vole. Já vím, jsem nastala na česky. Jsem nechtěl, to jsem nechtěl, to jsem nechtěl. Chci si podívat. Jestli tam mají Kanaďana. Mají? Ale až tomu tohle. Tíhle kurva. Nebudeš v aukci. No hele! Vyřešeno. Vyřešeno. Obou jak za nic. Za nevěděl, kde jsem milionů ještě. A když vlastně, no. Tak, hole, prosím. Pojď na 95 klidně. Teď můžeš. Teď můžeš. Teď můžeš, teď můžeš, teď můžeš. No nice. Ještě 5 bodů, aha, ale ty mi to úplně k ničemu už. Já to nemám. Kam zapnout, proboha? Opravdu ne, ale. Já mám všechno zaplý. Můžu zapnout jemu, že mě to schopnost jako, ale. Já mám všechno zaplý. Čičí. No ok, no. Tam zapněl si, tam je ještě těch 5 bodů navíc. No co si tam budu dělat teďko? No nice, no. No jak máme dobu pěkných 13 milionů. Ty kokos. Ty kokos, ty kokos, ty kokos. To tady volajnu, nějakou bych mohl rozbít, jako těch 7 milionů nepotřebuji, když to řeknu takhle. Takže dlouho bych mě mohl zatím rozbít a dát sem lineu třeba toho Nylandera, ale problém je v tom, že nemám k němu nějakou jako dobrou souhru, no. To je trošku blbý. To mě na tom nejvíc sere prostě. On tu souhru má na hovnu, všude ten zatracený ten blbec. Ta karta mi zrná, kterou já dělat nechci. Mi padla, tak by to bylo něco jiného. No, on všude je prostě... Columbus, fakt. Dalo se hned. Pytel. No nic, pojďme vel. My zahrajeme líbě minule, no to byla katastrofa. Úplně hrozná, jsem si stěl za to. Nepodařilo se to vůbec a doufíme, že teďkom po této nezhodníme. Já vím, že Nylander je 91, ale co dám vedle něho? Jo, jako že bych tam, jsou ty americký, bych tam na Nylandera k ním, taky by se to možná dalo, no. Bych ubral těch 7 milionů, aby tam byl Nylander mezi nima. Taky no. Našli jsme nice.
Mě daří bez něho, tak to je jedno. Tak se do tohle. Kanaďana, Bosnu, to nevím, jak se jmenoval, ale když mě neměl nenapadlo, to by tam mohl vzít. Já nevyužiju. Jenom, že by ani toho golmana. Škoda, to nepošlo, někdy vydat. No, je tom pozor. Golem McDavid, tak na žádných golem nebylo a McDavid dal na golem 1-0. Jo, toho jsem vzal, no. Já využiju presu. Počkej. Pašlo, nezdají škoda. Jo, škoda. Špatně má, jestli nemal. A podívejte se, rád točí. Elojkou, McDavid mrtvej. Dobře. Dát. Miliardé, ale on mi vyjel od tam, já jsem se nepodíval. Ale může vydat. Může Makár, ale pozor, Makár nesmí dobře. Výborně. Makár. Pojď. To je škoda, tam bude toho vydát, tam se mu nedostane jako zpátky. Jo, jsme i vystřídali. Lucky. Prošel Lucky, nedává gol. Nezachával. Já mám to po 4. Já mám ten po 4. Ovaja. Tomáš Zenmane. Makár. Lucky. Tohle. Ojojoj, pozor Nylander. Nic Nylander. Lucky. Kdo se vyhl? Lucky na nuli, no tak to je škoda, Lucky mu došel sílit. Obrovská škoda. A pozor to. No McDavid teďko, no. Aha, no máš jo. To Nylanderem asi, ne, dohromady. Že jde do... Tady chybička, no myslíme. Tam se hodí. No dobrý, tak Kejda, to tam nedá vůbec. No way. No ti čau. No to říkal asi, no. Ano, světá čus. Dobre, tím teda 1-1 pozor, Wayne Gretzky na ledě. No a to jsem mohl čekat asi, že jo? Dobré. No a škoda, že neposlal Wayne Gretzky, to chytil. Čekavka nepošla. Ale pozor na Wayna. Je Swayman připraven, ale tohle má jaký Swayman, výborně. Dá, jak se ho do toho hodnotu, tak chytá daleko lépe. No, nemá moc síly. Patrick Kane. Kane ne. Tam nemá. Tako dobrý. Ale víte co, já to stáhnu, protože opravdu ten všetej útok potřebuje ven. Jo. Nejzdaj. Nejzdajku, výborně. Nejzdajku, zkus se otočit. Tady máme McDavida. To vedle. To je ta přesu, jak jsem říkal, že mají špatnou. David ale má. Takže by to zkusili teď mu nabít. A Luka byla pustější, ale škoda, že Ovečky, ale teď to má Ovečky, ale McDavid gol. A vedeme 2-1. Nebo měla se jméne na odpor, že opravdu třeba držel základ, ale to
No tak tým. Ale máme bude, ty vole. No načně na centráliku momentálně, ty vole, zvládne. Oj, já tam mám proletěl a teď to pozor. Výborně se mám za sebe letřel. Až si trefil ale betony. O beton. Bedák. Bedák na pol. Bedák. Gol. Výborně Bedák. Bedák. Čau. Výborně a 3, 1. Gol. Tohle, to pojedeš. Bedák, gol. Nádhera. Jen čekal vlastně, Bedák, jsou zvátní svatý. A jenom aby si mohli perfektně spojit a vychází to úplně perfektně. Tak super. Taky vyhrává, bude dobrý. Tohle to teď. Taky ne. No to je nová chyba, nevadí, je konec. 4-1. Venem. Tam bylo a pro piči komentární video učidaný na hodně dvojky. Mám kanál YouTube. Go. Počkejme, už je obě a hned jednou musel skočit. Na tutku, doufám. Dobré. Ale vám kdy napíše, jaký tam dáte. Já jsem tě dal Zajkovi, ale šáhl mi tam, nebo něco to bylo. No to výborně. Ovečky. Posun. Tak dobře, jsem to posunul, ale. Chci vystřídat. No zde ještě mohl dostat. Jo, Suzal McDavid, ještě si prodlouží teda střídání, jak to koukám. Je zával za bránku, ale tam byl super. Raymond, co tu děláš, co střídá špatně? A zkusím ještě jednou vystřídat, snad se to srovná. Dobrý. Je to nedotáh. No, tak ne, no. Výborně Sejmen, ale pozor, ještě není to není ulačeno, ale Sejmen. No, Ovečkin tady. No, že to šlo vedle. No, tady ale to dám i tu obranu, musím dostat ven. Potom jít tady mě vypíchl a jim problémy. To bych si čekal. Ty kokos, ne! Ale dobré. Výborně. Není zde, ten už nemá energii. To měl Lachtin. No, ale on snaží se dostat z brankoviště, ale dobré. Jo, on vyměnil začíná nechyt zablokovávat. Musí rozhodit Lachtin. A jak on dostal Lachtin do touč a byl podrážen. Takže pojďme na posilovku. A ono pokud si dá první kontrolu, ovládá je takhle zdolníkem. Nepoužívám cesty. Já první kontrolu. Ale no, tady má opadá. Ročníko, jmenuje ročník opadá furt. Tyčka, tak to můj káčko dát. Kladem se na Ovečky, gol. Tak to je chápe silovka. Já jsem si ten zón nenaučil a prostě jako napadný kontrole máš to úplně levovence na trhovníku. Takový čas, OK. No tam mám Federova. On čtvrtou lineu. No a to zvládne. Kane. Dobře, Kane. Má skutří na hodit. Tak mám tečová, vole. Tak to ustal. A nedopředu, tam je McDavid. Dobrý. Malou maká. Simon. Zase Hamiltonovi. Dobře na ferovtička, do tak tohle. Říkám opravdu škoda. A vystřídat musíme.
Makal s Hermanem musí bránit rovnou, ale už přišli spoluhráči, tuším jim pomohli. Oj, dobré. No ole, co tu děláš? Ježíši Maria, prosím, takové gol. Tak ne, stejně mě proti, ale tlak mizernej. Takže Makal tam blokoval tu nahrávku, tady je Herman. Podrží si to, jmenuje Izak dobrý ovečky, ještě včel dobře, ale znala tlak. Taky není dobrý. Dobře Ovi. No víte jo, vy si hitovat jako jinýho. No někdy viděl mrtvej, no, takže chudák Ovečkin. Tady musel pustit. Herman je taky mrtvej už. Výborný blok a Fejmen pozor, ten puk nemá pod kontrolou. Šetí to. Už se dopadlo. No pojď. Lakin. Lakin zkusil sám zatlačil tam proti Olivoltama. Ale Lakin se tam natlačit, ale no co tam. Jako ty, že mi zadala Federová, nebo jak to mám chápat jako, mě to stále hná, co se jí bylo. To by mi dělá sádlu. Jo, vypíkal Benárovi, to je škoda. Ale pozor, si musím ve střelu. Dobře, segment. Já mu ten půl dal. Segment, dobré. Pojď. Není se mu, hele. Já mám jeho kapitána! Tak to mě dobře kemí. Ale, ne. Pojď, dobrý. Pojď. Nejpí ho. Ale blokujeme dobrý a sejme potom. Tam se už molí dal. Ale tohle je mrtvý všechno. Labat. Třetina. Tím má potom pod kontrolou, jen tak dál. Tak prozradím, strategii jsem si půjčil, mu napsal, požádal o to. Od HCPčka, takže mám jeho strategii. A musím říct, fajn si myslím, že. Izak? Ale poprčít. Pozor. Popíkla. Nice. Izak? Má tam i McDavida, ale Izak si třeba ubránce nemůže. Ale teď mimo, to je škoda, že to bylo nebylo opět jenom zamířená. Tahle nahrávka, škoda, McDavid tam byl úplně sám. Ale Simon, opravdu tomhle zápase čape. Let's go. Tak čekal ode mě někdo znova, no. Je, jsem nebyl. Takové asi gól už. Obyle, Simon, řekl a něco jinýho. Bedák. Tak tohle mě vyšlo. Herman, ne, to je moc. Ale to je asi offside. To přejel, ty vole. To je škoda pomoci. Je tam dost. Zatím ho uvidíme. Máš tam je důležitý. Já minu, Herman nedělal na medvěď. Makar. Bedák, posledný hit. Pozor, dobré, tohle má Bedard. Bez nějaký energie, ku tomu hitu zatracenýmu. On ještě hol se snaží vyvolat ten kotouč, ale ne. Bedard ten má úplně mrtvej. Dobré. Makar, ale já to pošlu na třídačku, Makar je bacha. Dobré. Lakin, dostal dobrou Makara, Lakin, škoda, Makar neprošla na tom snad. Pozor, Lakin je manťák, no je to pytlý. Dobré. Ty až škoda, že neprošla. Ale pozor, jako Herman na druhou stranu ještě.
Tohle platit nebude. Tohle platit nebude. Holt mi tam narval do semena. Mám se naboural to chyba tím vůbec, tak počkej tím na to. Absolutně vůbec. Můžeme David. Ovečkin má. Oni tady ho ozbrojil. Dobrý hit. Nic daj. Dobrá, není zajku, ale tohle nahrávka byla špatně daná. A škoda, McDavid to mohl být. Dobře, Ovečkin. Ovečkin už taky ale nemá. Ale, není zajk. Výborně vymlí Kotouč, výborně. Kdo? Nemám škoda. Kane. Tak se škoda. Fedorov. Dobře. Fedorov. Je to dobré. Kane. Nádhera. Kdo dobře, ne, já jenom, tak pardon. A ztráta spojení, OK, GG. Díky. No tak máme teda plný výhru za sebou. Well. Jo, Petr, pro tebe, koukej jo. Zval má plus 3, máš taky jako výborný. Nevím, co má dalšího, nedokáže tým, to proč říct. Mám plus 4. Plus ještě 15 milionů, nebo kolik tam mám navíc, a plus ještě bonusy do schopností mám 5, myslím. Nechci. No tak funguje. Tak jsem vyšel patový stop. Tak já na centru. A nevím, jestli vysel tak a tak, no. A to nevím, co ugra žádná, no. Ani nepotřebuji těch 7 milionů. No já to tam chcem a v tím... Dobře. No, ale těší o něco. Ne. McDavid jde. Tak fajn. Mizajk. Dobře, a škoda, že to byl to McDavidovi. Ale je to baka. This is a man. As a goaltender, sometimes you just have to react. You turn the brain off and you just allow your eyes and your body to do it for you. And he does exactly that with a reaction. Byla nahrávka. Ne, mě to vypíje, co to bylo? Scoops up the puck now. Slides it over with pace to Eklund. Goes to the sweet spot. Dobře, Swayman. To je dal kika, dal mě. Taken along the wall by McCarr. Quick pass over to Burns. Kdo mám ruce? Dík v zemi nepůjdeš, viď? Pedát. Má Tačuka. Kara. Dopoj Makar, nice! Milioně Pedát. Nedává, jenom 7 milionů, já vím. Když je 7 milionů, jako nepotřebuji navíc. Ale jsme rád, je dobře, víš to. Do prdele, hovado. Žlátky ne, ale tohle je škoda.
Tybo to lakem jsem to zdálo. A už je mě. Do přázeně je to prdeli. Nice, výboj, oni to hrála ta nahrávka. Jsme potřebovali. Jsme na gol. Pošlo vedle. Ale tak, to bylo vedle, to může být plat. OK, no. Dobrý bloky, dobré. Neprošla nám ta nahrávka. Budoucí dáty nejde hlavně nedopásla, doby to se povedlo. Ale radši nevystřídali všichni a to může být těžký boj a Svejmen výborně. I tuhle střelu má výborně Svejmena. To hlavně mu pomoci dostat se prostě ven. Tlaky na furt bruslí a musím dát příkaz na střídání. Onem. Zkus na teď. Kolečky. To tu děláš. OK, mluvíte správně. Pojď on kope proti němu. Dobré. Pojď tam mám tu chytou lineu. Ježíši Kriste, on to střídá jak chce. Zase. Dobře vedou. No podal obratu. Dalej, dobrý až dávno. To si jak se dávno. Okay, jedna. When you're pushing and you're trying to find a way to get ahead and on top, you have to trust the process. That's exactly what they've done, and they've been rewarded for it. Ono Izajku. Tohle nešlo. Olečky. Já jsem to měl dát. Ne, do prčely, takhle nebudu za podraží, to není dobrý. To není dobré. On this situation, he is going to get the tripping goal. I thought he had good position there on his opponent, James, fishing for the puck. Just used his stick and got into the skates. Tripping is the call. They gain the offensive zone from the middle. Edmonton's on the attack. Nice. Good to the ball. Puck after taking a knock. Down the left wing across into the offensive end. Pozor. Works it across to Edmondson. With possession along the wall. Vole. And he takes the feed. Není. True competitors say No. just when you think that he's completely out of it, James, he comes across with a desperation save to keep his team alive. Jsi taková či rozhodu jako píska proti mě, nebo co? As the clock ticks down in this frame here, James, they got to kill off this penalty, and they just want to get to the intermission, force that neutral zone face-off so they can reset. Toč to. McDavid. McDavid. 1-3. Nice. Well, and that's just a dagger, isn't it, James? Being aggressive, anticipating an active stick, and getting on your horse and creating opportunity when you're on the PK. The Oilers have put themselves in the enviable Výborně McDavid. with the lead, Cheryl. 7 vteřin se nám vrátí. Mohl vkde. Ale dotlačila pozor, do tuku najela má obraty. Dobré. A jsme ještě. Fedorov. Já bych to rád, ale jako nejzejku asi podvem. Ajajaj. Dobré, nepošla. Pauli. No, víme. Nebude to, já tam viděl, že mohu na tu tyčku jít. No je díra. Tak ale 4-4. Ale do prčí, pojeli. Může Makár. A tady máme McDavida a už je přesilovka. McDavid Ovečkinem. McDavid a Ovečkin nedal. Ovečkin selhal sovětský teďko. A teď tam Hanovi dál. Baron. A tohle taky nebylo. A teď máme ještě offside, ale. Ne, mi to vypne, ne.
Benát, ale už je tlak na Hermanovi. To bylo dopředu. Tohle jsou ještě a jenom 3 vteřin, ale je tam tlak, to by mohlo pomoci. No, nebylo taky no. GG. No mě zatlačil a no, jsem zamotal pěkně, ruku baka. A přehonek. Ale už je to nebočko, takže pozor, Bedák. Ty máš zkusen tlak vlastně. A pojď. Ty koso, trefka proti. Oj. Dobře, ty dozonek, pěkně, ale problém je to. Nice, pěkný blok. Akina byl škoda, maká výborně a pošle Akina. On mě nepotosil. Típ. Bejde. Akina byl už slabý. Ani Henmanovi neuteče. Byl taky slabý. Neříkej, že to podržíš. Ale ne. Nehni. Nic nebude. By. Já mu to... No! Dobré. Nice. Boasting a 2-goal lead here in the second. You can certainly see that they're playing more relaxed, much easier when you got a 2-goal lead here, James. But I've liked everything about their game tonight. Oh, yeah. They've been creative, they've played free, but they've also been defensively responsible. Quick feed to Dunn. Když měl ty gol, mě super na to. Nice. Kejne zaber. Pojď Kejne. Nice. Je kouslo? Já bych si to poslal. No to si poslal chytře teď. Pojďme Davide. Zaber kanova, zaber. Pojďme David! Let's go! Nice. Osudne já. Bedák, nevím, cukat se mi trošku, kapitáne, jako vůbec jsem tě neviděl jinak akci, nevím, že nestíháš rychlostně. Naopak dobí, jo, to je tvoje bída, Macher nezaber, ale. Dobře jmén. Než je opravdu jít poslední do jízdí. To je prdel s tím, tyhle, ta jeho rychlost. Ale si to bude prostě dál zvát, jo, tenhle pravač. Žádný vítavý typ sam popsal, je žádný vítavý lidi, to bude dobrý hráčů, že by... Ale nevadí, stále vedeme o 3 góly. Ačky. Bojí se hitem, bojí se? Ne. McDavid jde to olenový mít, ano, McDavid a pomeč. Ovečky. Ale to jsem udělal. Blbě. Zpátky do pásma, dobrý. Omi. Škoda. Jo, já budu rád, že se jmené můj. To jsem málem potřeboval. Naštěstí nic zlýho se nestalo. Jak to prošlo?
Tam poslední minuta je já ještě střídám. Pozor, nesmí to chytit, no chytil. Hej, ne. Jde na plece. Kejde, já tě vidím, kejde! No, to nevím! Nádhera. Alright, we've played now 40 minutes in this one, and still a critical 20 minutes still needs to be played. Jako člověk se ten jádr líbí, jako člověčino. Mě vadí, že má lávat kotíku. Já to nemám rád, ty vole, lávat kotíku. To je na kličky, já mám kličku. Tady má svoje, ale... Já si nechám tu rychlou střelu, nič jiného. Ale jináčí věci, než tam jít na lávat kotíku. Normálně to má, zkusy to má. Ale to je dobrou střelu a... Mě to říkám, to nejmadra jsem nadával hnedka, jako já jsem ho viděl hnedka. To na mačkotníku říkám, na co pro boha. Je ten mrač tu mají taky, ale... Minimálně. Jo! Dobrý, nech se do Brankovič. Jo, very nice. Right, spot. Ovečky dobré, ale tohle to já jsem pochtěl dozadu. Takže nic jako. No ale pojďme, 6-2. Go baby. Tak ale dobrý, chápu, že nebudeš píčovat. Tam vidíš tohle. Ona hraje minu. O, to jsem se přikombinoval. Dobře. Tak nejít. Vydát. The Oilers looking against the half wall. Oh, what a hit! Kane's got the puck in his own zone. Check. And that's knocked away in the defensive end by Hedman. Grabs it in his own end. And he slides it quickly to Bedard. And now he moves it to Hall. Smart read by the defender to come up with it. The Oilers gain control of the puck. From the defensive zone, they move the puck around. Zaber, to zvládneš. Jo, nečelím! Já to nestačil asi dát, jsem dostal, asi nestačil dát tu páčku na druhou stranu. GG. A zpátky na první lajnu. Nevíme, kde viděl. A mě tlačí zase papec jeden. Díšek, já si můžu si mluvit. Přeplo hnedka, já napadl na druhou stranu, já. To mi tam zajel. A nevýločky tam letěl, tak by to možná měl. Bojohla mi a... Dal dozadu, ale vyhodil se. Nice. Dobrý. Dělají zlé trošičku. No ej, máš to gol. A dáme čahau. Mohen. Tam už bejt. No i když jako, když je to skoro, že jdou 3 góly a čas je 8 minut, to zase je času dost na ty, jako na ty 3 góly, musím říct.
Já ho minu vůbec. Dobře. Pošli. On nepouzoval, tamhle projde. Projde čuhus. Konce si, vždycky říkám, čus. Ale ne. Co nebyli, co je? Romku. Ne. Pojď. And that's picked off in the neutral zone by Thompson. On the attack along the boards. There he is. Oh, relax. What a save! He gloved that one. I don't think we talk often enough about the skill of balance on your No, edges. tak tohle I easy. mean, he is able to manipulate because ne. he's so strong. A He's jste? able to hold on to the puck. No, even though běž the někam. defenders are right on Běž him. někam. No tež. Now it's grabbed by Ovechkin. Puck Chceš picked ještě? up by Ovechkin. Ne, Taken by Wenberg. He carries the puck up along the wing. to nemáš. Oh, look out! Vylet, Ovečkin. Nejzajk. Já jsme do toho, tak jdeme. Hledně to. The Carps in the right spot at the right time. Oj, shit, mohl být tla. Já tě zabiju. Nezabiju. Less than 60 seconds left here in the final. Vidíte, tady máme Oviho, leží. Nice zone To tam entry mi from the že middle. leží, jako. Puck clears the zone and they'll be forced to To je regroup. střídala obrana. Jo, minula, je to Sejman. He's peeling off to regroup. And he picks Nice. up another save. Takes the feed. Take feed on the blue line. And that somehow stayed out of the net. Takes a No, to je bylo, Bolin. and we got a penalty coming up. Máš 27 minut, už je jasný. For the trip. To už je jasná plaka, vole. That penalty's going to seal the deal. Yeah, let's see. Late in the third. There's Nice. no runway left to get back on the board. Takže mohl mě dát šmom. Okay, tak. Báďovka, hnedka na tu máme škoda, že jako nebyla vystyčit. Edmonton's got the puck. Ty vole, to si robíš, že se nevidí. Ok, no, kolik jsem měl, to říkám předem. And the fans on their No to má feet půl. recognizing a solid victory here in front of them. Dobré, výborně. His own end to come up. Oj, máme kapitána titulistky, ne, je mrtvej. Nevadí, verminu. Going to do the scouting report is certainly Než looking forward to this game. mi tam pakákání na Twitchi a Twitchi na YouTube. Tam dám spíš rád a Because of it, James. můžeme ještě stream a začneme tady 6 branek. Já mě chybí jako poprvé začnu, já jsem spíš přemýšlel o tom, možná tak nějak jsem o tom přemýšlel, jako. Protože já pořád mám mimo sestavu, pořád mám ve sbírce, já jsem ho nedal. Já měl Jagra. Kdyby docela toho Jagru bych měl rád sestavě. Toho Jagru bych chtěl. Makr, 33 díky za follow. Dívejte, my jsou tu třetí lineu s Jardou, ty vole. Co on tam ten Jarda předtím potřeboval, ty vole? Už jsem to zrušil. Ty hráči nebudou mít na něj, vole, určitě na tu souhru. Mohla bez souhry. Jarda Larkina na křídlo vyučil Nylander na druhou stranu. Na 5 euro. Ale že jo. Zase tohle. LP10, Xbox. Taky to toho neznám. No počkej. Sealand AC, to jméno něco mi říká. Moment. Můžu do mikrofonu, vole. To je ingrecky, já jsem už, vole. Tak jde, jde. David? Conor McDavid? Conor McDavid! Go, let's go, baby! Conor McDavid, zlato!
To bylo jistý. Demko. Jdeme někdy vidět. Ovečky. Oj, tak to vás to vyzval. Zjevil nejdřív do ovečky na tím. Máš si to zóna vejna. Já mu to nezlob. Vidíte? Anglicky 1-1. Já jsem měl čepu na gól a zazím to tam. Nic, no nic. Let's go. A, jsem zle kopat, jo? Ona se dovolila. Nice save by the keeper to trap that puck to his chest. Parayko stick handling in his own zone. No offside, no. And that's offside, stopping the play. No, to přijel. Jsem poslal dřív tu žabu. A neděl jsem ji tak slabou. Jenners won the draw inside his own. To nejde, to možná hraje. Beats the puck to Bedard. Tak, ole. A furt nehraje. Tak co to je? Edmonton's got it now. Já jsem s kapitánem. Ale že první hranka jeho. No nestíhá hala Bedard, no, on je tím vzadu, chudák. Vlastně je prostě nestíhá. Bedard. Okolo Bedard! Tak to si dělá zádu, ne? Blok. Chtěl tlak navíc. Hol, tu dělají vzadu. Pojď hole. Younger, no vůbec. Vůbec. No vůbec. Makár, já tě vidím. Chceš je beznější, prosím. Herman! Taky nepojď. Tak pojď ještě jednu. Nádá, to je ono. Nádá, Herman. Dá se ho tlak. Ty dává bude dobré, ale tady se dojít, ne. Zorman. Dobré. Jsme žabu, nám chytil. Dobrý hit, ale hit. Já to chtěl postavit zpátky. OK, tak to bylo vyšlo. Dobré. Už tam je McDavid zase. Skáče první formace. McDavid na post. Tohle dvole. No McDavid. Proti Pastovi. McDavid. Tačko na pasa rozval. Říkal jsem mu tam šáhnout ještě. Jo, to teďka mu vyšlo. Olečky to poslal zemi. McDavid. Henry Zdajk. Jde Henry Zdajku. Rolek. Jo, Jana byla blokovaná. No, zatím drží. A už to tam budeme kdyby to očkinem. Rolek zase pálí očky, zase krátce. Škoda, oba dodal. Jo. Dobře, pílí to toho. Škoda, že Federov neposlal ten otoč. Je to blokoval nějaký jinak, jen se rozeběl. Výborně Simon. More than half the period has expired. Been a pretty good offensive display, at least for one side. 3-1 is where we sit. The Oilers take possession off the face-off. Pass to Kane. Dobře se nehraje. Tak to říčí. A bola jsem kurva. Edmonton's got a hold of it against the wall. No se hraje. Quick feed to Dunn. Pojď. The Oilers carried along the wall. Ale propal teď to už.
Angles it over to Bedard. Now a quick pass to Já ho McDavid. milu. Tohle bylo. Nevadí. When you have speed and numbers off of the rush, you push your opponent back. Máme Some stále sagging volnou D that branku. opens up space to move the puck either in front or shoot it, James. I Bedard. just love the play off the rush here. Tak je zlobo. Oh, smart heads up play to Hele, put that one to je away. icing. Oh, we'll get some tired defenders as icing is the call. Here in the late goings of the period, Bedard the něco dal Maple gol. Leafs make their way back into the face-off circle, still in search of another goal. Steps in and Ty jo, takes the něco, puck. bo to si jak The sám. Maple Leafs have it against the No to si wall. maká. Rips it on Ne. Breakaway. Vůbec. Oh, and that kind of just blows Lehni. up the finish. What happened? Well, a squandered opportunity Ne, pamatoval, right there, je, já James. jsem se Not often překryl, that you get in tight víckrát, on a ty vole. goaltender like that. You gotta make good Jo. on it. At very least, you gotta get high Dobrý, danger chance. křídla. And he takes the pass. Dobře se jmen. Pozor, ještě promluva rána, dobré. And with that, the first period comes to an end. Both teams will have a chance to get a breather, and they'll be back on the ice for period number 2 in not too long. Jo. Opening face-off for period On number si 2. naučil About to dost. go. Trénoval jsem. Second stanza is underway as the puck is Pozor. dropped. Let's go. Let's get the talented Cheryl Pounder back into this one. No, What do you yeah, think of the no, first no, 20 yeah. minutes of action? The Oilers are up by one in this one because they're controlling the Goal game, assist James. team. They're dictating the pace of play, and they're converting on their Nice, Zach. opportunities. Here's the Počkej. pass down low. Ponabíjej! Here's the one-timer. Big time stop. Jde, zkus se z něho dostat, asi ne, ale tady musí pomoci. By Van Riemsdyk. Zdaj, no bylo blbě, tohle bylo blbě. Vydám to. Slides it across to McDavid. Co máme Davida? Nice, jdeme výborně. Swayman's able to Dáme deny obranu, that ale scoring to nám chance je right správně in the slot přihrát. area, James. That's a beautiful To one. nepřihrám. Moves it over to Hall. Gol. Se nosou backendem. Along the halfway Makar. with the puck. Jo, Makare, dej si pozor. Ole, Takes the pass to the offensive Bedard. side. Good use of the body on the Pauli. play. Bork's lugging the puck. Já jsem ho minul úplně, ale. To McDavid. Grabs control of it at the point. Do pytle. Dobrý. The Maple Leafs Tak nedobrý, má to neanglicky. slides the puck over. Picked up along the boards by McDavid. Dobré. Oh, what a stop! Edmonton's Stan. looking to break out. Takes the pass from the left wing. No, The Maple Leafs gain possession in their own end. Joj, tohle Hands the prošlo? pass from the right wing. Jež. Dobře. And that's knocked away by Hronek. Dobrý blok. And that doesn't connect. No to je úplně mrtvej, láky taky už docela. Pojďme na Oh, he rocked čtvrtý útok, rovnku pod zpátky, prosím. To je dobrý. Nádhera, jenom nádherně. Stejně jak je vidím. No ale přihrávka to mi nedošla. And they cough it up. On tu je 3 minuty, že ne? O ten hit. Edmonton's got a hold of it along the wall. Pěkný všina. Here's a stretch pass to Kane. Pauli! To the puck, he loses control. Sends it quickly to Yeah. Pasternak. Kam jdeš? Good solid hit on that play. Edmonton's got the puck in the defensive end. Hopity hop. And here's a pass to Pečkín. No hoď to před bránu. Oj, to je škoda. Jej, boom. Mám ho. To je to mimo gól. The Maple Leafs played along the boards. Dobře se jmén, ale pozor, nevím, jak on to byl, to byl Federov, ale McDavid. Tries to feed it Co over to Ovečkinem, tak co vy dva spolu uděláte? Nic, protože to loko. No McDavid, ale pozor, Ovečkin za bránou, pojď. Feeds it down low. A hned, One-time shot. Moundinou. Gets down in front for the block. Oh, is he locked in on that as he stops the one-timer? Ty kakás, z první na vedle. Ach jo. Dobré. Tam je dvojka, OK. No, chyba, to nebylo dobrý. The Maple Leafs take To si it je tam, across the ne? line. Takes the shot. Dobře se jmene. Oh,
Tohle, no tak chyba, tlak, já musím dát vody. Simene, drž. Dobré, Simene, dobré. Coordination and the balance and the sequence to take it to the net. Here in the late goings of the period, Edmonton's got a Main event, 3-2 lead at this point. Dělají tohle vůli. McDavid's gained possession and his great work Taky, inside no, the tam face nám chytil. Flangová rána. No, Semen vyráží, dobré. Tak to se udělalo moc. No, je tam malá škoda, že mohli ho docela dál. Tohle má svůj met. Vypadá snaží udělat tlak na poslední minutu. McDavid. McDavid. Zpátky nejde škoda, mám otrůka. Tyčka! No tak to je škoda, ty vole. Ovi. No tak o jako hlici dál. Jo, konec. No, ne, to je třetina. Ještě jedna. Jo, prdele. On řekl kon zápasu. Trošku jsem předběhl. Třetina, ale nevinovou gol. To není moc. To tělo dělal další góly. Máme. Ne, dobré. Odmákneš to, odmákneš. Není zajk. Ale já to nepropádnu, ty vody. Ono má obráncema nebo co? McDavid's got it deep in the offensive end. Edmonton's got the puck against the boards. If you can put a couple of these shifts together, you have your opponent on their heels, but you have to find a way to convert and drive the net. Nice. Oh, had a chance to make a nice move. Já jsem počítal si chybu Večkina. No, McDavid to tam, jak tam hodně vyčuvala, to ztratil hodně síly. McDavid's got it in the defensive end. No to beda, tohle mu vyšlo. No, the same man. Beda, tak beda, pojď. No, tak hovno jdeš, pojď jenom vyskočil. Tomu říkám chuda Makár. Makár, no tak ty vole, ne. Nemám. No tady jo, počkej. Já to si zkusím. Jenom do tlaku. Ale ne. No Maka. No to je šak, aby tam také nevyšel. Já čekej, no. Naštěstí, ale pozor, je tady tlak. Tohle není dobrý. Longer. A tohle to bloková. A tady máme podraždění. Ještě hit a Maká toho má paní zuby. A já to hodím na goma jenom, ale jako je v tom dobrá přesilovku. No, moc. Moc cíle nemáme tohle kamera, ale moc cíle opravdu tam jako... No já do pračí, ještě jsem nechal buly hrálo, tak tady hrálo. Například mu vole. No tlak je pryč. Jo, jak mi to šálo. Ne, tak výborně. No taky nic hodně nevyšlo. Fedorov. Ne, když to podrží celou dobu, já ti nemám moc síly v těch hráčích, no to z toho vidíš jedno. Tak jo. No to jsem rád, že to nedotáhl. A je v plném počtu. Tak ta nebyla síla, to bylo k ničemu.
Jdu na Finding ways tu to get formaci. it done, James. That's what the PK Fedorov. unit does here, and they give their team Kejne! No in tak, each of ty this koko, game. jsem dřív. Big time defensive play. Edmonton's got it in the neutral zone. Kejne, přímo doraz. Here's a backhand. Nedoraz si ale bral, takže jsem tam nenahrál. Whether you're a player or goaltender, so much of the training is about the Fedorov. reaction, and you can certainly tell Ale that na to it is modlím coming do Kanada. handy for him Ty because he vole, makes do an haje. incredible save just by instincts alone. Looking to make something happen in the offensive zone. Cuts to the paint. Pič. Fantastic save. Mluvím to These zatáhl. are the saves when you know that your goaltender is dialed in, James. The ability to get to the top of the crease and Pastrňák, destroy the shooter, pozor. that's a great save. Dobré. Edmonton's got the puck inside the defensive zone. Nech to. That'll create some OK, dobrá separation. formace, OK. Tak Jsem docela zariskoval. James, you need a spark in order Dobré. to do it. You have to create turnovers. You have to have the ability to jump on a counter punch. Ty koko, za ona nebo vypíchnout. Tries to get the puck Já to ho minu. socket. Nole. Tak ty, do pytle. Medárde. Dobrý. And that's broken up in the On se vrátil. defensive zone by Hall. Tohle má ale promgl, do pytle, hráči dolů. The Maple Leafs have been picking off passes left, right, and Minuta center. You know a the půl. coach is gonna like this. Do but konce it has zápasu to a stále vedeme transition novou to branku. offense. Tak And mu this game's přidaj. awfully close. Tam hnedka atakujem, než mu nadskáčou všetci hráči. Vedát. And he sidesteps the check there. Do hitu. Strong use of the Kokos. body. No, velmi nevystřídal jsem. Under a minute to Joj. play in this standing. Dobře, ale si mluvím dobré. Well, this one's not gonna go in, James, but he's To ještě certainly jedna solid. téměř fyzická kokos, protože jinak bude tlak. On se to snaží vytáhnout co nejdál. A daří se, ale teď to hodí do icingu. There's the whistle, icing Já the budu clock. dostat před hráčem a dáváme oddechový čas. Může docela i mě, a myslím, že to zkusí bez doma, nebo ne. Ale pozor, na mě dá první svůj nejlepší formaci, ještě první útok, já mám trojku na ledě. Larkin's won the draw deep in the defensive zone. A to bude nice! Up here. Ne, to je dosuneme do toho pásma hlavně. Máme to úplně ráce. Edmonton's got it and they're on the attack. Tak, Moves by the škoda Makara se tam dostanu. their own end. Zvolným bylo Megdy. Ježičku! A shorthanded. Semenek, dobře ovičky, ale to bude tak cílení pro Megdy vydat. Ovičky on mají také docela zastavit, ale holkýka to džapo nohama. O, tak teď to pozor. Pokud dáme vyrovnáno, a to bude asi prodlouží o to. David's got the puck. Takže já se jména a on za Megdy vydat. Nejasně době. You don't see A it pojď mě, potřel si stoupe, jak ty domů. McDavid's ready to take the draw here in this Ne, tak to jo, ty Simon, ty vole. Ježíši Maria. Ne, tak pravidla je najel. drop and he wins the draw here in the defensive zone. Večkin, ale na můj pík, ale někde mi to spěchá. Tak nic. Nice play shorthanded as they get control of the puck. Here's a chance. Zavíra. Seconds and he makes the save. And No tak to je zjíždí, ty vole. as the final horn. Tak je posledná nájezd, může vyrovnat. Performance tonight really seems to echo a trend we're seeing around the league these days, where it's not about No a super, takže zvolu vysáhám. Neber. James, it's all Nice. about sharpshooters, and when they get their opportunity, burying it. That's exactly what happened tonight. And No bude takže tři zápasy vyhrát, nice. Já jsem dělal na toho, Jardu, jestli bych to tam nedokázal dát, ale myslím si, že ne asi. Nejde.
Počkej, jak si po zápase půjdu a kafe. Mám chuť. No v práci. Chudák. Ty svátky musel do práce, to je strašný, ty vole. Vůbec si nenechají, vůbec si nedali volno, svíčáci jedni. Chtěl jsem chuť zapůjít zavalýmu šéfovi, že jestli nemám ani nemocnej. Ček. Teďka Mitko? Ne, já se nepřehání, Michal. Nepřehání. Oh, this should be a fun one here on the ice tonight. Welcome to EA Sports for this hot competitive matchup. Martin, okay. Let's go. Both teams look ready to go. Ty máme dvě videa. Není zajka, okay. Ovečky, ne. Pojď. No ne, to ovečky, to si děláš ráno, to si dělají pár kručí ráno. Ty kokos! Já si vlastně prokletím třeba obránce Matilado. Těle než zajde to dal. Ale jde to gotoč. Teď už jo. Můžeme Zajku, no kdyby si nebyl za ním útokem. Ale já si teď obrana, no ty klečko. Dobrá, ale. Tak ne. Dobré, dá Kane a nedal. Well, you don't make the save if you're not dialed in and focused. That's exactly what he is. He's following the puck and just makes that save incredible, really. Pojď, našel kapitana! Neuspěl. Bedák. No Bedák! Co mám bylo tak, to někam kuda. Tak pozor, bratři, zapli tady. Dobré. It really is amazing to watch him maintain possession of this puck while his opponent is on him. I mean, they're pushing him, they're shoving him, doing everything they can. But he's resilient, he's got a willingness to his game, but he's also got power. Power, you can see it in his lower half, and the balance and coordination it takes to get this puck to the net. Nezabor. Edvinson's taking it from his own end. Ustaň. Že na to šáhnu, protože už to strát. Here they come. Enkož mi chybí. Blbě, ale úplně, co mi úplně, já udělal opravdu boss. S tím Martinem. S tím uhní Martinem. Ne, blbě, necháme kdy, dobré. Byli nastaven. Bacha. Počkej, co tam dělá ovečky, když tam je krtá lajna? Do pytle ovečky netáhni. Pozor, výborně přejmen. Co mám neviděl? Je tam správně šel za lajna. On tam zakles do prčic. No bych kdyby vůbec. Tedero. To je docela lítal ty obraty, ale dochází energie. Nemáme ho. Ne úplně. Teď tam vrátím tu první informaci. Už to je tam hluku skákal ten ovečky. Má dost. Výborně. Někdy promat. O, tak tohle čeká, ale to hodím nahoru ale dobře dopadlo. McDavid. Jenom fakt napálím to doprava, ale úplně truce doprava, ty vole, kurva. Zabo. A McDavid je pojď. Tak ne, tam má, ty kurva, no. Tak já nemám se dobrý, jenom tu pojď. Dáme 0-0. Tak kdo bude průměr něco sem? Tak nic. Oh, já. Nice, výborně. To je špatně, ale to udržován, ale... Dobré.
found his rhythm here, James. Looking real nice in his crease, the way he's moving, taking away a huge opportunity for his opponent with that high danger save. See if we can pick up some momentum again here, and the face-off is ready to go. Může Larkin. Pass to Larkin. Larkin, dobře se protlačil. No tam zaklopil, jo. Well, the play might come to an end for a few stále minutes at the 0-0. end of this period, but the coaching never stops. I'm sure Ani the nezná, coaching zatím messages mělo and a few tržou words skóre. and we'll be back with period number 2 in no To time. uměl otevřít jako první. Well, hopefully everybody's refreshed. No to vyrovný 4-4 na střely. Go for period number 2. Second No, period tam underway. byla Both teams Ivana still obrana. seemingly feeling each other out after a scoreless frame. Do pytle, ty vole. Put your analyst hat on. Jdu do cílu to šel. Played already a period. What do you make of this one? Nejde víc. There's a fabulous underlying metrics after the first period here, James. I mean, their possession numbers Můžeme jít vidět. telling the story. They're owning the puck in the Wow, offensive zone. wow, Looking ty for to another way to generate more quality Ty scoring chances. Nejde víc. Ovej. Aha, tohle. Rozmluvený zdaj. With the steal. Už to udělal. Ale blok. Zase blok. Blocked from someone in front. Slides Oh. it quickly to DeBrusque. Dobrý. The Oilers move the puck in the defensive zone. Jo, já se debilně otočil, ale opravdu hodně blbě. Naštěstí rána mu nesedla, ale by byl opravdu It's problém. gone over to Jenner. Tak pojď. They go on Tak that se, back to the kapitáne. left Co je v tobě? Ole! side. And that Tak doesn't je, go puk sakra! Čová je k čertu! Neopicil ho, ale nevyužil toho. Ha? into the corner now. Nedáme překonání takhle. In front of the net, the Nebylo goaltender místo covers up tyče, the úplně tady side. na betovém. No tak. Nearing the midway Ten mark je of the to byla. period. We've still got No máš zeros čau. on the board. Off the face-off, they take the puck. Slides it on over. Já ale i vypozorná Kejna. Makes some space. Dobře Hedman, ale. Taken by Kane. Dobře makáč. Beautiful Uzatačný read in the Hedman. defensive end by Hedman. Look at this down the right wing. They're on Je the docela do offsideu. Dobře, elektrina. Ale už. The officials are in position, and both teams are getting ready as they get set for another face-off here. Ty povolal mi ten clinch. Here in the neutral zone after winning Ale- that face-off. With possession along Ty the povolal, boards. joj. The Oilers get a hold of the puck along the boards. And he slides it quickly Taky. for Larkin. Tady má The kongra. Oilers will play it against the No boards. pozor, na něho. Quick Romku! Ne, to je Thompson, dnes to vzal. Pull and called under pressure. Já ty pohromka na ty modrý, ale... They've got numbers here. No níž teda. Tried to get too cute with it and loses possession. Fedorov, Milotek. A už Fedorov! Tak Fedorov! Otvírá skore. A je dobrá věc si obratný, jak jsem zapnul. Oboj, a to tady odkýja. Je to zastavitelný výborný Fedorov a 1-0 vedem. They didn't get frustrated. They've just stayed with the game here, Cheryl. Well, and they needed to, James, Nah. because they've had an effective game. I've liked the way they've Dobře, played. They've dobré, been dobré. aggressive. They've hounded. Fedorov. They've had the majority of shots. Fedorov, teď Fedorov se ty obraty, Fedorov to nedotá. Trefnící metody, jak tam ležel. Incredible save, James. It's anticipation No, as málo. well. Recognize that the shooter Dobře. is in the low slot. Get in front of it. Škoda, and make the Kejmo, Fedorov mohl slavit Louvenku. In the defensive zone. No, Fedorov, Raymond. Quick feed A to co tále Raymond. na opravdu kod. Jdeme si zapachte a nevím, to ztratil Raymonova. Have the puck in the No red a na zone. první útok zpátky 6 minut. Look at this. A celý 7. Somebody's here on the Ne, dobře, Sleiman. front of the redirect. Play makes an Ej, incredible tak save on on the dobrá, point-blank dobrý, shot here, o James. ne. I love the way he's Ne, Sleiman. aggressive and he wins the Wow, battle. opravdu problémy. Ovečky, Goaltenders are the last line of defense for a reason. This time, Ovečky má to tohle, nevydá. To si děláš srandu. McDavid. O ne, jak si mě zobl. Ty vole, ne, ale už. Ale ne, Makare, to není dobrý. Půl vytřel, naštěstí taču. A tam je blokovaná proto taču. Naštěstí vedle. The Oilers gain possession along the wall. Opravdu, pěstičko. Slides it Jmenujte down tady. to Van Riemsdyk.
Tlačí se tam. Zdaj! On mi to vypích. Here's an opportunity. On mi to zavře. Slides it up to Van Ne, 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 ne. Dobře. Dobré, výborně, Simon, výborně. Ajmo. To bylo bedák. Hol. Docela nehej teďko, no, já jsem tam mohli vystřídat do obranu a... No nebylo místo o tom to jít. Helonku, nepouštěj ho, ne! Je to gol. Nečal, tam okýkal a nic, 1-1, ale... Ale on by tohle Bomorovi, chytal, co by tam vychytal. A to McDavid to nahrál kolečky na... Ty vole, Lakin. A Lakin našel skulinu, Lakin! No ale ne. Snad ne. To vzal McDavid, ale je konec, je konec. 1-1. Ale opravdu bude o chybičkách. Tak let's go. Těla bude to kafe. Sedím si tu hlavní. Máme ty co se tmáče dole. McDavid vítězí dobré. McDavid. Joj. Tam. Dobré. Ovečkin to zkusí, ale je tam moc ekované, mu to ještě vypíchli a pozor. Oni zdají dobře, vypíchnu to. No nevím, tady máme stejný line, dělovat. Ale nejzdaj! Dobrý den. Přilákal ty gol chytí, ty toho to pustí, to je číčí, teda. Ale bylo hráče hlavně. O, ne. Narákáš si blokovaná, kdyby to dostal Kane na oky. Ty na to hodně rozhodl, ale Kane odskočil, to je Brian dává gol, to snad není pravda. No. Bedák. Bedák! Nádhera! To je velká odpověď. Pěkné. Vehole. Tam vypíchl. Brzo se otočil. Makar. Dobré. Helmane. Tak Makar zkusil obrat. Dělej. Dobře, Selman. To byl hromek, ale... Mula. Něco dobře. No je silný na tomto touči, on má dobrou kontrolu. Zde využít nějak. No, Bedák je můj hodnej. Bedák dostal neobranu před šej, to se není pravda. Ok, on dal takhle. McDavid. Škoda. Inside, dobře. Off. Kane. A Kane dobře to udělal, škoda. A my tohle máme. Bum. Já ho mu zlomím běhu. Kane, ale neměl sílu. Vykopil to normálně, já ty mě pravdu. Můžeme otáčet. Co jsem trefil. Ale dobré. Amen. Oj, no to. Dobré. A Kárvej jsem měl dobře. Vešel ho.
Pozor. Ty vole, co nevěděl, no. Naštěstí se neměl zareagoval. Kejna. Kane. McDavid, Kane. Je foulený. No, let's go. No, vysel si bavím Kane, ale jo, třeba nebylo. Góla. McDavid. Ovečky do rána. No, škoda. McDavid. McDavid hledá na kapály, ale... Problém je, ale to Ovečky hrál moc hurta, si myslím. Takže škoda, nemáme offside, dobré. A nebo je 1, 2, 3, 2 půl. Že McDavid jde. Ovečkin. Ovečkin, ne, no, to nejpí. Můžeme Kadri, jo. Nejlepší. Vylet. Nelízdaj. McDavid na to ne. A McDavid bude rychlejší. Že McDavid jde. Ovečkin je stupy najprv. Já ho netrefil, jo. Makart, ale mu nesedla. Pojď. Jde mi to. Ne, ty vole. Volám já. Ne. A kudy. Napadala kudy. To si robí ze mě sranu, ne? Minuta. Vole. Ty kurva, fačnu půjdeme za mě, ne? Tak kdyby jsem mu dal odrazu do brány, já jsem mu takovou 30 vteřin není moc. Jo, jasný. Přimluvitý. Hej, to si vyděláš sranu. Ne, rozhodnu to. Takže prostě ukořeno. Jo, prdele, to je škoda, do hajzlu. To už je jasný, jo. První porážka, ale... Škoda. Mají to normální zápas, no, až teď to na poslední minutě. Škoda, dostali ty 2 góly. To měl toho šat, ty vole, pak si nechtěl vytřelit, jsem to viděl na báčnutý. A čes. První porážka zápušla, škoda. Kdyby Káčíka nepřáli, mi zacikli, vole. Byl by Káčíka vodu? Čekal jsem na ní. Ty taky, GG. Je taky, kámo. Ale minutku vydejte, já si budu být kafe. Jo, prkínka je mě got. Mám tu na kafe. Teď přijdu.
Divoci se vydrželi, já jsem posunul debil kameru. Divoci se vydrželi. Máme tu jednou zápasu. No, jinak musím říct, zatím jako v pohodě. Protože každý má tým, jenom šetří na to ty. To je ještě otázka, jako opravdu se o tom docela dost mluví. Co teď na internetu, že možná nic se říká o tom, že by nějak to by měli být, jo. Akorát nevím, kde to zjít jako karty, upřímně řečeno. A já si myslím, jako jestli budou, tak stejně na tyto ty karty bude potřeba minimálně 8, 6, 8, 7. Hodnocení. To si fakt myslím já. Říkal, že jsem český, ještě já mám toho Kučerova, mám toho McKinnona. Nějaký 8-5 tam mám, 8 nebo 8-5 jsem takový vypejtoval, nevím. Ty kapitán nějaký sežral dost. To jako fakt musím říct. No, taky stál docela dost karet. Nice. Nice. Tak tu pak tam je dokrát. Ty jsem vzal 6-1. Aha, ok. Tak to je hodnocení, ale máme na čeho čeká tady. McDavid, klasika. Máme si na to, když všichni mají na hlavní výzvy. Ojojoj. Tady to taky jo. No má se online já jo. Já, dobrý. Tak ne, tak jo. Můžeme McDavide. Nevím, se vyhl. Ale takhle hit do toho hodně volal. Jako obránci jdou dopředu, jo. Co? Jsme na tom úplně totálně stejně, to není legal. Ale jo, mají nadaleko. Tak let's go. Eliáš. Nějak nezaber tam. Kým je se mám běhou, tyjo. Nice! Ahoj, dává gol, nice, 1-1. Dvojky. Tady musím dát chytře a hlavně rychle, protože on jde do hity. Já mu jde, on ho viděl znova a on letěl. Posunul jsem to, bylo to 2-1, je super, musíme prostě dřív přihrávat. Je to man, ale je to ice. Pardon, je to ice. Tak nějakou. No, Libaka. Jdeme ho zatlačit. Škoda. Kareme, zpátky. Venku. Vojňa pik, to je Kareme, jo. Asi jde pod protinu. Ronek. No, už úplně se nevím, ne? Tak nemáme. To nemáme. Makár. Nemyslím, že toho vyšlo. Nemám. Musíme jít na ochranu, vidím Makara. To je škoda. Lakin. Lakin, wow. Nice. Výborně Lakin, výborně. A také protože tam oni mají. Má. Dohaj. Oni zdají se, man. You have to be quick in your crease if you want to be able to deny low zone shots. He does that perfectly as he's tight to the shooter right there. Když pamatuju, že říkal on na tom traileru, nebo to bude tady, že nikdy nebude mít stejný tým, a my nejde teda. A byla stejný vůli, ale naši si zajímavé ve střelu.
No, se mu nemá energii, tam potřebuji se dostat ven. To je federo. Ale nestačí ho přihrát. Eliáš. Hall. Stýle. Není tak dobrý a McDavid je pod. McDavid gol! Výborně McDavid. Ale není tady trejdu ten kluk a poslal to McDavidovi a tohle pro McDavida není problém. Nevyhrává boj dobré, McDavid nepřidal. Dobře ovečky, ale já to měl normálně víckrát. Máme už tady mu nevypíkl. Dobře McDavide. Nový zdaj. Pěkně. Ovečky gol! Nádhera. Krásná práce. Maronka. Dobrý hit. Cenka. Natácený Halek. Nádherný gól! Nebo no. Přichází oddechový čas, nebo co? Dokonce je pínačka, nice. A z toho jsou bodu, nice, no jsme si vrátili body, co jsme ztratili. Něco bonus. No, to je pínačka. S tou 5-1. GG. Si vemte, že už celý i pohár, kvůli těm úkolům, co všechno dělalo pro ten tým, tak vám řeknu, už mám pohár hotovej. Ohledně toho milníku tam, nebo jak se to tam nazývá, asi jako tak mám hotový. Jenom žádný předměty ohledně poháru. A nevím, když tady z toho poháru mě padlo pak nulový, pak nic prostě. To je prostě bída. No ještě mi zbývá ta rankedy. Máme odvetu. Vypne mě hned, nebo půjde? Josh je vždycky ten druhý zápas tím samý je prostě jiný. Tak uvidíme, no. David vyhrává, Mulik. David má ten kotouč. Škoda. On je to nechal, ale si s tím pojede a konec nejel. No než dají, dobré. Nejmenec to bylo. No znovu vyhnout po tomu hitu. Pozorek se na ovečky, na tohle není dobrý. Pěkně vypíchnu to. No než dají, dostal tam hit. Škoda. Já tě na zemi, dobré. Teď najít nějakýho. Ty jo, mě zabudou, úplně povinečel do hitu. To chce vracet. A tady už je trefil, to je škoda. Makao podkosil a Evoně Simons.
Tak se musíme bránit. Penalty coming up as the play's blown dead. Říkám na jiný. McCarr's called for tripping. He's off to the box. Coaches hate stick Jdeme infractions. za Zimbánu. Ovečky na buli. Nemohou dojít, že budem tlačit. And now it's grabbed by Provorov. Strná neví na zemi. Swimmen's last save is one that's going to be remembered for a while, James. It's going to be on the highlight reel. It's on one of mine now. I mean, he stole one there. It was all but in, and that desperation and compete level. It takes the save. Right in the open ice, that one's picked off. To the low slot. Lucky, no. This is a great reactive save. I mean, he sees the puck at the last second and is able to get his body in front of it. That is tough, not easy to do. He found it and he made the save. Sends the pass over. Ne, no. Avoids the poke check. Na 5 teda. Well, if you want to be on a PK, James, you have to know how to get in front To je of shots. Pastrňák. Exactly On už nemá sílu, ale to ani ne Ovečkin. A tady je síly dost. Nej. Jáš. I think you did, James. I mean, you got to protect the To je house, ideálně. especially when it's a great threat shot like that, and he finds a way to get in front of that and quick. Dobře, tak ne. And look at this, they've really Výborně Larkin. A pojďme ven. Dělal si se mu. solid check on the play. No prčic. Picked up along the wall by Howardchuk. Intercepted up center by Pareko. With some open space here in the neutral zone. Poked away in the Kdyby ten defense. byl dostal, asi by dostal impact. Moves the puck across to Bedard. Oh, great move to sidestep the check. Oh, look at this. Bedard! Nádhera! The Oilers have taken a 1-0 lead here past the midway mark of the opening frame. It hasn't been easy to get here, has it? We haven't seen any offense in this game, and they get the first one. McDavid, ale tam nemá šanci. Gotta try and find two, continue to attack. Dobrý zajd, Ovečkin, dobrý. Offside. Offside the call. We'll get To a je face-off škody, coming to up. je škody, to je škody. More than half the period has expired. McDavid. 1-0 the score. Můžu zatlačit. Dobrý zajd. Makar. Zkusím běžit tyč. Oh, he got a piece of it to keep it out. Ten má líbí, jo, ten to už. Ovečkin výborně. Makar. McDavid. To McDavid. Sidesteps the check. Bych to nebyl, já víc nemůžu, co? Well, the game has changed so much. It's so fast, and the athletes are so strong. I mean, the training that you have to undergo with it. No, listen, man. Lock as it goes off the outside. Dobré, dobré, dobré. Team check. Nedobré na Makara, to bylo moc. They know that you don't get the great looks all the Výborně time svým in the jménem, ale. game, and they also know how close this one is. They have to find a way to stay Makara to, tyčka, jako vlastně minulý. towards the offensive zone. There's the shot. Brilliant save, read it perfectly. No, Mikej, no. There's the pass from his goal. Komu, Fedorov. From the open ice, they Fedorov. Dává gól. spots high up, finish the breakaway. Well, he breaks away from the pack with his speed. James makes no mistake. Very decisive and puts it in the back of the net. Edmonton's doubled up on their lead here in the late stages of the first, and that's got to be a real backbreaker at the end of Dobré, the dobré. Especially to make it a 2-goal deficit at the Nedá end to of měl, the škoda. first period, James. I mean, this carries Oh. all the momentum with you into the intermission. Nejde. Just got to find a way to continue that pace, continue that Mají energy naj. to start the second. Scooped up along the wall by Hronek. Dobré, dobré. A budeme jít do ice, takže musíme hrát. Bedard, ale konec. Dobré, to otevřeme skoro my, no co to taky něco, jdeme do Tigáro, tady. More still to come. Second period is just around the corner. Bedem So 1-0. the first intermission, Savalsky, pounder, and here comes period number 2. 2-0, pardon. And it's game Dobré, on McDavid, period number 2. All right, McDavid, assess to this game měl for the vypít. first 20 minutes played. No vypít za to Ovečkin a jsem vlastně odstřel právě o McDavida. To bylo Ovečkin vytřel. Boha mía. Edmonton's got the lead here early in this second period. Their offense has been clicking on all cylinders thus far. Back Dobře, McDavid jde. wins the try inside the offensive McDavid. zone. Ovečkin za bránou. Down low. Doma nahoru, zpátky Ovečkinovi. Blue line.
Alexander, no také škoda. Rizaj poslal velmi dobré, ale pozor. Rizaj. Kdyby k němu netrefil ideálně pozor na dávku, úplně Sliman. Pozor, pozor, a tohle nebyla vyslaná dávka. Teorka, čuhus. To není dobrý, nemůžeme vystřídat. Swayman's tracking the puck extremely well right now. Just have a look at that last save. To be able to get in front of that puck, to be able to keep it out of the net. Outstanding performance by him on that last one. Musel se zatlačit soupeře, ale Puk se odrádí špatně. Výborně Swayman. A Venejzaj, který má ještě sílu na rozdávání. Škoda. Dobře. Nedá, dobrý. Pořád McDavid, jo? Chceš jít vystřídat McDavid, jo? Už třeba, jo? Co to bylo? Bona Bedarda. Můžeš. Škoda. Dobrý blok, ale pozor na to. Nemám ho. A vyhodil se. Já to ještě jednou vystřídám na komplet. Úplně komplet. Celou pětku. Ne. Tyč. Můžu tak. Ale do prčic. Dobré. Kam na tlak. Banka čelšný. Ale dobré. Nah. I'm not sure where the defense is, but I'll tell you what, the goaltender has been outstanding, made a flurry of saves to keep his team in this one. No, tak to vysejme teď. Teraz. Federov! No. A teď hlavně zpátky. Teď Makar. Federov, ale on nemá sílu. Makar. Herman. Makar. Střídali jsme, dobré. Offside. Škody, škody. Found his rhythm here as we look at that last save. I mean, he has to be so on the mark right now, true position to be able to make it. His read is perfect, he's tracking well. I mean, you have to be quick and athletic to make that one. No, that's a blue. Won the draw inside the neutral zone. Voyage. Puck exits the zone. And he takes the dish. From the point, looks to make something happen. Reaches out with the trapper and just gets enough of it to keep it out of the net. Pojď se doplačit, jsem rozhodný to. To Swayman. Makar. Já si hola. To není možný už. Speedy dáme pro ní útok. Tohle mi zde nestíne. Já oni nebude naskákat nikdy, Jodo. No, jsme tam moc dopředu. Všichni nebyli. Počkej, dobré. McDavide! On tamhle ho. Tak to je škoda. Netrefil to ideálně. Minuta do konce druhé četiny. Stále stav na 0. Problémy. Dobrý, posrál to. A není mohl. Škoda. Down, still another 20 to go here in this one. Join us for period number 3. Next. Pěkně, pěkně, on překladá, jak vypadne můj.
A Němec, ty vole, ne, prdeli. Ježmar, já jsem taky neměl. To není dobrý. Let's send it over to Cheryl Pounder and get her assessment of what she's seen so far tonight. Team Turkey has generated offensive scoring chances here, James, but they can't seem to solve the goaltender. Listen, this is when you can't get frustrated. You have to stick with the game plan, continue to move the puck with motion, and drive the paint. Denies him with the save. Tak a bomba. Edmonton's got McDavid. it in zone. Ano, McDavid, ano! Anche quello che c'è sotto Gano, fin per dove salta solo nuovamente bravo, no? Well, I've been here. I mean, you're up against a tough opponent, someone who's really fast. You feel like the turnstile because you've just been blown by. I mean, he uses his speed, his powerful stride, he gets it to length, and man, does he convert on it. Guarda che mi ha dato un hit. Počkej, vůbec říkám. Stick handling in his own zone. They go on the attack through center. Dobře, Herman. Huge steal in his own end. Výborně. Puck is frozen and we get a stoppage in play. Let's have a look at that last hit. I mean, that was absolutely huge change. You know that this is a momentum change. You can see the bench erupt with that one. Still lots of time left in the period. Edmonton's really put the squeeze on here now, up by 3. No, ponecháme za brankou. Picked up along the boards by McCarr. And now he passes up to Hall. Here's a chance on the attack. Já to na blbě, ale vlastní gól! Nice! Pěkně, pěkně. Ani oddech nedal. Edmonton's performance tonight still showing no signs of let up here in this third period. Well, they've had such an impressive performance, James. It's been dominant in all areas of the ice, and there's been no lag or no let up. The message has been clear by the coaching staff as well as everyone. Keep pushing. Nechal tomu Kutára vlastní gól. Picked up along the wall by Couturier. Dobře, Semen. Big time stop. Taky. A taky na lano. Nestřívat obaku, ale 2 sekund na minutu krávu, jo? Jak to funguje? Je tam i Grinch, to dvojko je dát gol. Joe Perčíc, dobře. Pak to byl. Ten to byl Bedard, prošel. Bedard! Ježišmarja. Au. Ano, McDavid. Natáčel se tam a ta přidávka na bylo potřeba. No, první lajna, mám taky takhle. Je to první gól, vedeme stále 5-1. Dobré, hej. Kane tam se nejď. Tak máme, ano, tak nás ano. Bez kudního dozadu. Dá se Seville. Ale nezakončívaj. Kejne Baka, to je Romek. Dobrý. Vůbec. Vůbec svej man. Swayman's been really sharp tonight, James, and then just have a look at his save percentage, and he's making the stops that he needs to. Man, his team's played well. We got going No, dobrý. No, nejdaj. Víš, co je může s tím hitem. Víš, co je může s tím hitem. Dobré. Ovečkin má to krásný. Alexander Ovečkin nedal.
To je škody, to je škody. My. Malečky. Nejde po něm. Nevidí ho hledal. Nelejzajka, ale netrefilo úplně ideálně. Není síla. Není byl něco jmén. Tohle beda. Au. To dostal nohy. Krásně okolo si píchl. Škoda. Bedák, dával tam ono hráče. Tak to je škoda ten tyhle. Dobré. To je on se jak i podlíst, no tohle hráče zvládli. Škodáky. Chtěl se otočit. Aby... Oh, that's an absolutely massive hit, James. These are the types of hits that can change the landscape of the game. The power is right through the body. Lack of awareness there. Ale dám si taky mi sedí, no. Ale já bych si ho vrátil to jak bude to opravdě. Ten to byl opravdu výborný hráč, si výborně držel toto. Byl silnej. Chybí mi docela. Ok. Dobré, Lucky. Tak škoda, nevoleme. Ale prostě vyjmout síláči, kteří ho museli přidat. Nabat na to. Výborně Sejmen. Tohle je dobrý, Čapek. No nic, má popadá, 15 už, 5-1 teda. A jiný porážky do něho týdny vedu. Ale dobré. No to jo, no. Já nevím, jestli jako to dokážu poskládat. Už jakoby, no, ale něco tam mám, ale... To bylo těžký. Asi musím udělat všechny úkoly tam asi, abych něco udělal, jo. Já jsem taky jako musel dělat všechny úkoly. Ale že mám 5 hráčů, prostě jo, ty události, takže... Mě i 6. hráče teda a bude lítat, to bude rychle dělaný ty úkoly. No, jestli jsme. Kapitán Lorenzo, OK. Oj, no. Máš nejvíc? Tento Urel, to je dostal to pípíko to nebo... Zaj. Škoda. Na zemi, Caprizo. A Caprizo stojí, jo? A dává gol. What? OK, no. Já jsem sundal. Tam se divím, že tak stála jel dál. GG, jen jsem odpadně do cigáru. Tak to jo, no, kapeme 1-0. Čkin. Aleksandrovič. Tak nejpadl. Nejzajk. No tak jako... Pozor.
puck into the corner of the offensive zone. Ano, mi Just a dá. great heads-up play by Bedard. To the front. A stick save at point-blank range by Demko. What a fantastic save from a high-danger scoring area, James. And I mean, he's Ma dai, barely sarà his hobby team mo up proprio no. Perché non la cazzo, baby. What happened in the game, James? It's all about what you do now, staying in the present. That's exactly what they've done, and they've got the equalizer. Edmonton's even things up and showing. No, tady je McDavid. I like the direction it's going. Yeah, it's a jarring start. Tak je vítězí. Behind the eight ball right away. It's not the start Škoda. that you would have wanted, but your response is key. You gotta have your veteran leadership stand up. You gotta Pomáhá find a way to insert McDavid. yourself into the Tady game. maká, dobré. Taky. Puck picked up by Larkin. Ne. Great heads-up play with the stick by Fowler. A někdo drží. McKinnon. Hall. Vybil nějaký. Edmonton's got the puck along the Makár. boards. Někdo vypřijel, On ale. the open ice, they're picking up steam. Fedorov. Slides by Fedorov! Dělá gol! And how good does that feel? You can see the selling. The energy is certainly there, and now it's about dictating the pace going forward. The next shift, critically important. No, vedeme 2-1. Výborně. Here in the first as they have been the more dominant Říkej team ne. in the offensive Škoda. area. On to půjde dolů. Nylander's got it along the wing. No na káru, jo, třeba vema. chance and puts it just wide. Fedorov v And the roce. puck was right in his wheelhouse. He only had Okej, a nepojď small mi na tu advantage tyčku. and wasn't able to hit. Není to gol. Great save. Dobrý Sometimes you Hronek. have no time to think and make these types of saves. Hronek, I mean, kde there's je no útoku? hesitation here, just simply reaction to be able to make it. Evo vypíchli, škoda. A velký pozor teď. And now he angles it across to Kaprizov. Hronek nemá, má to Chára, ale vypíchl, ale pozor 2, tam jsou 3 dokonce. Ale doma to tam nahrávka Hronka. Hronek už to má plný zuby. Já si Ovečkina. Obrana ven. Ovečkin. No za bránku tam je McDavid. McDavid! Škoda. Menizaj. Demko's in it to win it here. I mean, you can see with that Is it save, her? he tracks and he's so dialed in. It's a competitive kokos, nature. It's a to challenge jsou to do in the ty slot. Comfer's got the puck in his own zone. Right up the gut into the offensive end. Pozor na to. Lehni. McDavid, Ovečkin. And when you're along those boards, Píchli ho a potom to střídal. Střídal se kapřichli. anything when the spacing and alignment is done perfectly, and that's Oh. what happens here, James. This is how you gain Jenom the puck dokázal when you domů. separate the body from it. Tries to feed it over to Comfer. To jsem udělal blbě jsem najel. Tak to mělo líp. Stand up hit. Dobře. Save. No a pojď. He's got a little jump. On to nestá do projedu, proč, vole. Kdo dával? Grabbed along the boards by Hall. Makár. Edmonton's got the puck No. against the boards. On má. And now it's grabbed by Posílá Hall. za branku. Nebědá. Scooped up by Bedard. Tak to vidím od síly. Hedmanova rána. Keep to Hedman. And a nice save there. Vlak, ale já si střídaj. Takže to podržíme. Hedman. Tremendous intensity here in the offensive end. To je škody. Máme. Ještě. Ne. Puck grabbed by Crosby. Obrovská škoda. Nice speed from the left side. Zobedáč, dobí na zemi a pozor na vlastní gol tady. A znovu vás obysílám do brány, glupote. Shakes off the coverage. Nice. Well, there's the horn ending period number one. This one is far from over. Lots more action to go. Second period is just around the corner. Měněme nějaký, vole, blbec, vole. To je ono. No čau, kámo. Warm up set to drop the puck here on period number 2. Second frame is underway as the puck is dropped. All right, Cheryl, let's get back to work here for a minute. We've already played Menizaj, ne. What do you make of what you've seen? Edmonton's got the one-goal lead after 20 minutes of play, James, because they're putting the puck to the net. When you get the majority of shot, chances are you're going to go in eventually. Here inside the offensive end, takes the feed from along the boards. Comes over the big left save. Edmonton's got the puck. Slides it over with pace to Van Riemsdyk. Menizaj. Nevyšlo. Great heads up Počkej. play, took it away in the
offensive end. As a former defender, I know this play is not easy because you're sick after exactly how long it is, and you have to kind of surprise your opponent when you outreach it to try and disrupt the play. Mě tam nepustí. The Oilers carried along the wall. A já chci, abych tam pustil. What? With the paddle by Demko. I would have lost the puck 3 times by Školy, the to time je that I'd školy. been handled like that by the coverage. I mean, but he doesn't. He just knows how to move and maneuver his body around the puck. He can shield it, and he maintains possession for a great shot on net. Někdy vyjde. And he takes the Vedat. feed. Vedat, gol. Scores, and they're cooking now. No, Vedat. Podívej na co dovolí. On the puck, they garnered some momentum after multiple back-to-back goals, James. They don't want to leave any breathing room and let their opponent get some life back. Still a lot of time left in the period as we approach the midway mark. Nice. Edmonton's All been the the love better here. team here over the last few Say minutes, the- increasing their lead to 2. Tohle je celý tohle 0-0. Stop that one. No je nachytal. Passes it over to Jenner. Quick feed No, to no, Jenner. no. Loses his check and he's on. To se nevytřenou, kurva. A to je dobrý. So that's number 2, Gardner. Yeah, he's been all over the puck tonight. He's feeling it. He's confident. You gotta believe he's gonna be looking for the happy. Edmonton's had that magic touch tonight, Cheryl. Sometimes when you get up in the game, James, it's easy Nice. to complacent and just hold the puck, stop attacking, but not tonight. They're not. The entire bench, the lineup, such an offensive threat. Jak ho hrál. To klidně to bylo. Great heads-up play in the neutral zone by Larkin. Edmonton's Larkin, let's go. It's in the back of the net. I think he put it in on his own. Oh, he did, James. I don't think he knew where that puck was. That's a frustrating goal as he puts it himself. Oh, that's a really tough Oh, yeah, goal, the bounce James. You will can go see up. the frustration on his face and the body language. Just thinks he lost track of it. Is it it's now? back in the net. Larkin's quick stick lands in the puck here. Larkin. Dostal na ten střed, Larkin nedal. Oh, no. Jste otočený na sedidla. What an incredible save. No idea how he got to that one, James. And the shooter is absolutely stunned. Vedle. What a stop. Larkin. Taken along the wall by Larkin. Dává gol. No, vypni to. Nice. Jenom. Pavání. Tohle je 6-1 a 1000. pozice. To se sakra je. Musím se plus, no to je sračka. Takže jo. No já potřebuji, že ho tady si nedám na prodej ty ikony. No prodejný jak to Pronga od Alskýho. Protože o tom, tyjo. Tyjo, jak byla ta Jardovod, tyjo, lajna, bych ji rád vrátil, tyjo. O tom přemýšlím, tyjo. Měl ten znak, tyjo. Který to byl? Tohle? No to já ne, on ráno nebylo. Jo, Jardo. Američan. Jo, ještě vidím, Jardo. Tenhle ten znak. Máme co si jednou, když to takhle spojíme, no ale... To asi nic. Mezi znakem mě tam bylo 5, jo to bylo na 5 bodů vlastně. Můžu jim. No, je schopností. Jenom plus 1, to mě sere. To u mě není víc.
No, vygled, to nebylo, ne? No, to bylo i na 5 schopností teda. Jo, i 7 milionů Chicago, jenom Eagle Chicago. Aha. To ty byly schopnosti, vole, co jsem udělal předtím. Zakl se, nemám cénko, jsem, že už taky nemám, nebo mám, nevím. No, skillgear bych tam dal. Tam mám jinde. Českou kanál Američan. No byl. Ty vado. Fajn, já to zkusím teda, uvidíme jaký to bude, když tam teda nebude souhra žádná. Ale nedám, nevíde mi patový strop. Nevíde mi patový strop, to nedám dohromady. Nevíde mi patový strop, lidi. Prostě mi nevíde patový strop s Nylanderem. Vyjde? Tak jo, tak vyšel. Tak to beru zpátky. Tak to jen tak opravdu vyšlo. No, uvidíme, no. My to nemáme souhru. Máme tam vůbec nic a uvidíme, no, snad to bude šlapat. Já jako na vás teda, co jste chtěli toho Nylandera, tak dám na vás. To bude stát za to. Já zase mám chrápu, já jsem fakt starý nebo co? Tak to vyšlo, tyva. No jsem nějaký unavený, tyva. Pinci ne, doprčit proč tebe! Doprčit! To je za trest nebo za odměnu? Takže má 94, dobrý no, ty GG. Toho. Jak mu nebo to? Na do prtinka, tak tohle bude boj. Nevyhrává vůli. Lečkin tohle ustál. No. Jo, něco bylo? A tak kam David. Ovládá úplně to debic. No, nedám. Tak ceně. There's so many mini games within a game, James, and to start the period, you can look at it as one, and they have certainly dominated in that area. And when you start the game like this, you dictate the pace, and that's exactly what they're doing. Pozor, stále má držován. Tež, mate. Já jsem ani nebyl, ale byl s Makarovem. Samozřejmě jsem na Makarovi. In this period, Harlow Berry's got a 2-goal lead. They'd love to build on it. Slides the puck ahead into the neutral zone. Já jsem měl šel, on dá gol, ty vole. Great scoring chance there. Goaltender, deal of nothing as it goes off the side of the net. And he slides it quickly
The Oilers move the puck in the Byla defensive zblokovaná, zone. žaba byla zblokovaná, děláš si mě sám. On skudal, Nylander s Jardou mají první zápas kola. Potkáme tady toho cmoka, ale pínou kostou. Nejde mu to vypínuje nic. Asi tak, Michal. Ten puk má zpátky, to snad ne. The Oilers have it against the wall. Quick pass over to Nylander. Look out, here they come on the attack. Picked up along the boards by Nylander. Nice. A sign of life here on the ice as they try to get back into it. Mám no, třeba to proti mě konec se naučí něco, ale jestli na to udržím nervy, asi ještě uvidí. Kdyby a on netrefil úplně ideálně dobré. Honek. McDavid. McDavid's got it against the boards. Ty vole, jak srandu. Outside the defensive zone. Oh, look at this chance. Ne, nedáme vlastně, prosím. Budete, mám. Ty takovej odraz dostaneš ještě, jo? Já mám nestačilo tomu vyzadit, jo. Tak, bylo. Obraty, no, jasně, gól. Ty prostě nenávidím. To fakt ho nenávidím. The Oilers will play it in their own end. Here they come on the rush. Great poke check on the reach. The Oilers will play it against the wall. Pojďme to otočil. He's got control of it now from their own end. Jo, jenom prči, to jsme nebyli hrát líp jako. Harley-Berry's looking to break out. Knocked away by Parayko. Sends it to the middle. Oh, off the iron. The Oilers take it from the side. Oh, that's a great shot block there. Well, yeah, I mean, it's grade A scoring chance, and you want to make sure No, you tam get in front of that. je prostě, ale ty. He's on a breakaway. Hooked away on the breakaway. Wow. What I love about this is Jak there chytíš, is jo, zero to prčic, indecision. kurva. I mean, he makes the decision, and he fires away with a poke check to make the save. And that skips away on a nice defensive deflection. Hedman's moving the puck through his own zone. Through the neutral zone and into the offensive end. Sends the No, feed in front. co mu říkám, škody, škody a škody. And he opts to backtrack here with the play. And the shot dies in the traffic jam. Pojďme. A huge goal here has put them right back into this one. Yeah, and if they can get one more, they'll be one away from tying this game up, James. So it's about building and continually finding ways to press and be aggressive on the puck. Good job tangling up his opponent here. Picked up along the wall by Fowler. Oh, and some smooth skating to lose the defender there. Jojiš. Jdeme. Defensive work in their own end with the poke check. Neždaj, máme konec třetiny. Na góly. Fun start to this Ty, one. proč mě boha? Proč je někoho jinýho? Kids are coming out on the ice here to play the little mini prospects game, and we'll be back with more. To je tohle málo. Well, let's see what period 2 has in store Ej, for us kokos, as no they are about pojď. to drop the puck. Pinčovat, vyhýný moji. The puck is dropped. Let's go. Na. Scores!
vole, tak ještě si nemám zapít ty efekty, ty vole, ty vole, ty kepčíval. Does he ever make it look easy the way he separates himself from the Pokosa. explosiveness? When he just takes off, that's quickness. Speed is a different thing. All of a sudden he's able to get on track, beat everyone, and take it to the net. I mean, this guy's got some wheels. And Riemsdyk's got him in the offensive zone. And that carries off a stick. Here he is, shot in front. Big time stop there. So Block, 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 getting what? that save, especially because it's been a quiet night for him. It's been an offensive explosion in the other end, but when you're faced with a save, you have to make it. You don't want to open the door for your opponent. Takes that pass back at the point. Jo, ty takhle. Oh, great play to sidestep the poke check. Moves it to the middle. Scores! What an opportunity and delivers. I like to call this a quiet shot, James. What that means is the goaltender can't see it. So he's listening for it, and it buzzes right by him because he cannot catch up to it, can't find it with his eyes, and can't find it with his body. Bedard swooping in on the attack. Here's a short pass to Jenner. The Oilers gain control of the puck against the wall. Looking to make something happen along the boards. Scooped up along the wall by Bedard. And player looks like we got a tripping penalty coming up here. Stop, and here's the official call. Housley's been nabbed for tripping. Well, the official is right there to make the call, and no question about it, it's tripping. Anytime you take someone's feet out from under them, you're going to head to the box for two. Can they take advantage after winning that Tomu se nechtěl. Takes it in front. Here's the blast. Nejno, blbec. Oh, that goes just wide of the net. I think he had more time than he thought here. Jo, James, je to with the si pressure jasno, coming in on ale him, to he oni just zavadí. releases the puck quick and he misses wide. Oh, how about that for sacrifice? Well, To nemám, ale tam to jako... I love the way that he gets out there aggressively and makes sure that that shot does not get to the net. Takes the feed. And he sidesteps the check there. Kdyby tam měl vlastně měl tak šla. Puck here in the neutral zone. From the point, they take control of it. Passes it over. And he dodges the poke check there. Oh, great move to sidestep the check. Here's Ovečky nádhera. what a play. Well, he does a great job of maneuvering his body to get available in tight to the goaltender. Anytime you're dead front, you want to find a way to get your stick on a puck. This one time that he was able to get on, beats the goaltender clean. They take possession as he locks him up off the faceoff. Moves it to Ovechkin. Oh, look at this. Puts it towards the net. Wicked stop by the goalie who got his glove out to knock it Kdyby away. se dostal do brány, já bych byl rád, ty vole. No, na ty krásný odraz. Ovechkin's got it across the line. Drives to the crease. Big time block on the play. Well, he's doing what it takes, James. And listen, Keep coaches going. don't love that one. I expect to see him out here again. Quick cross ice pass to Dunn. Energy's got it in the neutral zone. Look out. Lucky bounce for the goaltender as it goes off the inside of the iron and stays out. Karlovy Vary's dominated right Ještě from the znovu, jo. start. Their offense clicking on all cylinders, and they lead here in the second. Energy's got the puck inside the offensive zone. Drives to the sweet spot. Shuts him down. Ne. There's another great save. Tyko. What I love about this sequence of saves is knowing where the puck is, and his Ty vole, awareness is ti to- outstanding. He finds it, he makes the save. Not once, not twice, multiple times. Urývajme. Shot. How did he stop No to that bylo. one? Hej. Transition. You have to be able to get on that puck, James. Anytime it's in the low slot, you got to be on your toes, and that's exactly what he was to be able to make the save. And not much on that one. Great read, comes up with it. Karlovy Vary puts it up for you. On na to doslova i čeká, no prostě. Západu. Wow, that's his second of the game. Well, he's got 2 talents on the score sheet, James, but I love his game off the
Nejde vypíchnout jako to. Nejde vypíchnout. Joj. Scoring opportunities tonight, and they have capitalized on plenty as they take a sizable lead here late in the second. Pojďme často do toho Larkina, ale mě to nebaví. Ty kokos, ale už. Vyseknout, vypíchnout, hit nejde, pičo vole. A samý pindra, samý sorry, co říkám. Been an unbelievable game for them so far. I mean, they've just been so dominant offensively. Their opponent really doesn't know what to do. They're trying to slow the game down, but they can't because they're just on fire in terms of pace and dictating it. The Oilers scoop it up along the boards. Quick feed to Van Riemsdyk. Nearing the 40-minute mark of the game. Quick pass to Fowler. And tries to make it to No, já ságo. Nedal, to se stalo. Ale píkne do toho, furt píká. And that concludes the second period of play. Still one more period of regulation time. We'll see what happens in the third next. Jo. Jo, jasně, nekývám. Díky ale na půl nehraje Ludko moc. A vidím, že hraje opajmout jenom. Nevidím jako jak online. Ani já moc Ludko ani. Display here tonight, and I would expect it to continue here in the third. We've played 2 periods, 1 more to go. Cheryl, how do you assess what you've seen? The Oilers need to find a way to Ja synek to přímo vidím, They need to support the puck carrier, and they need to generate some offense. Shakes loose. Piku, jak si trefím nataženou čepel, ty mrle, když mi dal nataženou trefím tak hovno. Ja, we should go. That's an incredible save, James. I mean, he's got presence in his crease, and he's also got a great glove hand, and he shows it right there with that save. Hedman's had such an impressive night offensively. You know that's his wheelhouse, as he loves to have the puck on his stick. He creates, he's confident with it, and he's got a multi-point game. The Oilers looking against the half wall. There's a shot. Ty zvědomí pojď první. Harlowy Perry is got in the own zone. Didn't mean to step on you like that, James, but look at that. No to mi ty vole, má být to zlomané na volač. The Oilers will play it from the defensive zone. Passes over to Larkin. Strong defensive effort. Energy's got it in their own zone. The Oilers have it in the offensive end. Puck picked up by Nylander. And now it's grabbed by Larkin. Quick feed to Hedman. That's blocked. Works it across to Forsberg. Ne, já jsem tu zvolá, já jsem tu idiota. Puck scooped up by Forsberg. And there's the save. Larkin stick handling in his own zone. Slides it quickly to Kane. Now some of them gusto. Takes a shot. Oh, what a save in front. Sorokin's able to get to position and negate that dangerous slot shot. He's like, And that's for Dave, I go. Moves it quickly over to Heiskanen. Jabs the puck. Jaj! Moves into the slot. Píkne, kde to, ne, já se píkám mimo, dobrý, ne. Taken by Heiskanen.
Here's a short pass to point. Rips it. Oh, that's a piece of it with the glove. Teleporta. Energy's got the puck along the No, wall. na box teleportoval. Great scene. Ty budete taková pipi. Já zabiju. Takes a shot. Stop by the goaltender. Ty vás vracím ven. Able to maintain possession of this puck, but how about the determination, have his eyes on the prize the whole time, and to get out of the coverage to be able to get a shot on net. That's courage, and that certainly is a will to take it to the net. And he uses his reach to disrupt the play. And he's ridden off the puck. Oh, he'll feel A nezanuje Maggie David, vole, to je... A gól! Ježiši Kriste, pane! It's the second of the game. Too bad you couldn't bottle these games up and just recall them whenever you want, because he's A got pinte plastilné, vole, to je prostě žalu. such a strong foundation, and even that wide stance, I mean, it is so Pojďme, co ne? shot when they're jostling. Já jako ho bráním toho Šmejda. Já chci na nožinách na to přijít, jako bránit jeho. Ale kdyby nohy ten, tak propadnu. Když jdu hokejkou, tak ho stejně nezlobnu, protože když ho zlobnu, tak to stejně má. To je to k němu obrazí. Nikdy se nepochopil, jak prostě proti němu mám rád. A abych stále jen tady to vyčelil. moves the puck behind the net. The Oilers gain control of the puck. This one-sided affair finally nearing the end. A jim nedali ty zadu, vole, do 3. Handles a great feed here in the neutral zone. Dobře. Dnes ta omotá to obranu úplně a pak počká to hlavní hráč, tu vyčí a čau. Jedenáct. A teď je mi dobré. And now it's grabbed by Housley. Big hit and that frees up possession. Avoids the poke check and maintains possession. The Oilers get a hold of the puck in their own end. Tosses it to Byla Bedard. slabá, hodně slabá. Já jdu ven, takže potom jiný do si dojdu. And the fans on their feet recognizing a solid Tak victory nejdu here ven. in front of them. Oh, spectacular save right there. Time ticking away and he comes up big. We got a whistle, penalty coming up. The Oilers have been handed 2 for interference. Well, there's no hope of getting back into this game. You take the penalty, now the face-off is down at your end. You're down a bunch of goals. Everyone just wants this one to end. Ty kokos. Dobrý konec. Já už jsem myslel to. Ty máte proklínám, ty vole, máte proklínám, si vemeš ty vole, to s tobou vole, to dělím na cestí. Ale ty zatrec, ty vole. Ty jsi normálně zatrec. A tě nenávidím. Vlastně čo do tým k nám do Porto Dynama nechtěli, kurva. Aj, zatraceně. Co ty tam máš za hráček pro boha živýho, ty vole? Mají Beržová 94, ty McTV. Pushback. Hle. Kolečky, jasný, mi nejzají, jasný. Hamilton. 94, vole, 91. 91, ty. Ty máš všechny zvednutý, typy. Nebylo, ale ne teda. Vždycky to taky nemáš, dobrý, ok. Point taky nemáš, ok. Kemper. Nemáš, jo. Heiskanen. Ale byli s sebou. Co mají tohle, hej? Ty koko, jde na to bez proboha. To mi vysvětlí, máš... I kody máš tohle ty pičové, aby mě vyjebilo, ty vole. Kde na to bereš proboha, ty vole. My to řekni mi, kde na to bereš, prosím tě. Hej, neříkej mi, že to dáváš love, ty vole, to mi neříkej ani, ty pičo. Jako já to nechápu. Jako já jenom jak přemýšlím, prostě jak přemýšlím, ty si, jako jsi musel dát hráčů.
Kde on byl ten vůl? To přeházelo. Kde byl ty vole? Jestli to nebyl. Jo, do něho! Já nevím, kolik to chce karet, tady na toho šmejda. Já jsem zotva se bor, já jsem udělal to do kapitána, jako upřímně. Já nechápu, jak ty si mohl dělat. Aha, ok. A Pinci, vidíš to, chtěl jsem se tě zeptat. Moje kolkoj prostě z toho z té ligy. Jaký teďko máte pravidla ohledně té ligy vlastně, no, se padlo jméno, ale vím, o čem mluvím. O tom budku. No a já jdu do toho pojďte, no, prostě. No jasně jako jo, jasný no, Petro. No a nevidíme prostě jako, že já myslím, že to tak nesložil, no prostě to všechno jako. No jasný no. No, tady je ta liga no. Počkej, tam nemáte omezení, jako to pravidlo, nějaký omezení, je těžký, je to hrozně těžký. Když tam jsou ty soury a tady to. Je tam nějaký zvláštní pravidlo teďkon? Je tam furt jako omezená hodnota nebo takhle? Ten si jde, napiš mi to, kámo. Můj to zveřejnit, ne? Je to skurvená liga, vole. Vykala mě na pálec, abych komentoval a pak se mi neozval, vole. Šmejt jeden. No taky ještě něco to. Tomu píšu na Discord a on neodepíše. Jakýho Eliáše, vole. Eliáše, vole. Minutku. Jenská, zase může koho na YouTube, kurva. No, na Twitch. Jenci, čekám na to odpověď. Díky. Tady máme jakýho Američana, nebo co? Česky, by to nešlo. Ukaž mi svůj, ukaž mám ukázat tým, aha. Aha. Odpověď čekám. A já jsem se tě ptal. Pravidla HL. Máte tam pořád to omezný, jak jsem jako ale napsal, že všichni mají ty ony týmy, že to mají, že to musou udělat, protože to mají všichni v HL, tak jako tak tam nemáte už takový to omezení, co bylo, jo? To čekám, kámo. Nemají, jo? Aha. A ne restrikce. GG. A hlavně mi zkázal, teďka jsem dal Jardan jenom nerad dohromady a jenom jsem prohrál, vole, já roztrhnu, vole. A víte to, i Paint jde na soury, všichni jedou na soury a vy si mě tady vidíte, že jedu na soury, vole. Aha.
Dám tu lineu, já dám to. Jsem jenom stalo, že není omezení. No přesně, ale to tady říkám celou dobu, jenom mi nevěří, ty vole. Hraj to bez soury, hraj to bez soury, ne, hraj to bez soury, to se slyším furt pinci, ty vole. Furt to do mě tady spou, ty vole, ty tu kravinu. By to leze krkem, vole. Ne. Ne. Nemohl jsem rád ani já, protože mě zase vole chleba udělat debila, vole. A to řeknu na plnou hubu. Tady napíše zpátky neodepsal. On ne, jako máme jinýho nebo něco, nebo ne, dělal jsem si prdel, dobrý, OK, ale on nenapíše ani ťuk, ani tečku. Jo, věci, teďka to je trošku, co mám na sobě, ještě mám jedno. Mám věci na sebe. Jenom věci na sebe. Teď budeme hledat týden, ne? Tak, GG. Máme... Je to asi s zrakem, že tak. A čo? Oh, this should be a fun one here on the ice tonight. Welcome to EA Sports for this hot competitive matchup. It's all been built So let's go. anticipation leading Ale se jmenuje na Wadu nebo od Batoši, vole. The Oilers take possession to get this one underway. Takes the feed. Jestli mi jdem někam. With possession along the wall. Ty kokos. Colorado's got a hold of the puck now. Puck scooped up by Huberdeau. There's a shot with the stop. Whether you're a player or goaltender, so much of the training is about reaction, and you can certainly tell that it has come in handy for him because he makes an incredible save just by instincts alone. Nice! Alright, baby! He shows no signs of slowing down. Alex Ovechkin. No to toho opět co jinýho. The goaltender gets a big piece of it, but it still trickles in. The Oilers are on the board quickly in this one, and a nice start here, the way that they've been moving the puck around. Well, a really great start for them, James. Yeah, It's all God. about getting everyone into the game, establishing some pressure, and finding a way to get on the board. Jak přiznáně, Bikovi to nezdaní, to je jak vůbec. It's about holding it O, and to nemůžu pushing brány. it. Puck grab by Spurgeon. Oh, catches him in the open ice. Some players get into the game by physically engaging early. Really? It's a fine line there, but that was executed perfectly. And that goes off someone in front and doesn't reach the net. Jenner is moving pretty slowly out there, really looks shaken up. Guns Já down ho to the trefil do defensive end. brusle. The Oilers set it up behind the net. And he moves it up to Larkin. And that's intercepted by Ekholm. From the neutral zone now. The Oilers gain possession of the puck here in the Tak offensive to end. mi nedej. Grabbed along the boards by Larkin. Pane doma. Along the boards. Moves inside. Here's an opportunity in front of the net. Nevím, kdo trval, co máme jenom za ty, ty vole, The za Oilers working around near the back end. ty X-faktory. Moves the puck along the Ah, half hráli. wall. Taken by Fowler. A měl 3. Feeds the puck up to Granato. The Avs move it in. And the puck escapes the zone, and they'll be forced to tag up.
Oh, here we go. Mě nepustil tam. There's the whistle as the puck stopper Good wants to guy. hang on. Jenner's in a lot of pain here, James, as he's trying to make his way back to the Gimana to, bench. He's injured somewhere in the shift, showing his passion to try and stay committed to the play, but he's got to get off. Ty vole, to nevidíš ty makarena. And here's the pass to No, že mi tam šáhl. The Oilers have it from their own end. Moves by the chest. Score! And that's back-to-back snipes. Well, it feels like there's a wave of momentum, and it has certainly changed here. You can get the opportunity, but you have to execute Mladým that tak nejlanderovaných mocech. The Oilers look to be on a mission tonight, already up by 2 here, and we're still only in the first. Well, the mission is possible because they've been dominant out there tonight, James. They've been relentless. They competed for pucks, lose pucks at will. I mean, they've outbattled their opponent, and now they're sitting with a 2-goal cushion. Cutting to the slot. Directed over to Makar. Now he slides it up to Pasternak. Dobrý. Hughes works the puck in his own zone. O ja. Take it along the wall. Ty by kokos to Hronek. poslal. Icing is the call. We'll get a face-up at the Dobrý, other dá. end. Vykace. More than half the period has gone by. Hope you're enjoying this one. The Oilers now lead by 2. Colorado's won the Control, draw. Let's see what okay. they can do with it. Seman. The coach and team reminding each other that this is a critical face-off. Anytime you've got your opponent on their heels after an icing, you have to find a way to have urgency in attack. They've got the defense out. Zeman. Mějte se, někdo už má být za brankou, ale. Beautiful read in the defensive end by Hossa. Tries to get the puck over to Makar. Colorado's got it. Messi mu tam. Passes it in front. Jovi. And that's No nic dají intercepted. tomu plný zuby, ale. Steps into the offensive end. Oni ready nefungoval. Go on the attack. And he avoids Ale do the puck check prčic. with some great edge work. Straight up the middle. Here Moje they kočka come. mi dají tomu je páni, Here we go, baby. one-man rush. Žen má. Get 2-2 with it and loses Pojď to possession. tam Jákin. Nyquist's such a great player, Bom. James. He's got great hands and in-tight skills. Počkej, to tam dělá Just that Larkin. extra move there. It's a tricky To za blbost, one, and he zase. lost it. He had that corner, but he puts it off the outside of the post. The Avs trying to shrink their deficit, but it won't get done there as they wire it off the pipe. Shakes off the defender with some nifty moves. Ne. Good defensive effort to poke it away. Can't hang on to the puck after the play. Blocked it. He may have just stopped a goal. I think he did, James. I mean, you got to protect the house, especially when it's a great threat No, shot to like se tam that, and he finds a way to get in front of that and quick. There's the horn, ending the first period. Both teams will have a chance to regroup. You do you, and we'll be back with period number 2 in a moment. The middle stanza is about to go. The officials ready to drop the puck. Well, let's see what we can get for an encore here as period number 2 is underway. We've had an intermission to settle things down after the first period. How do you process what you've seen? The Oilers did everything right in that first period, James. They managed the puck, and puck possession was the key to that first period, but doing something with it was Ale another. dobrý, Now they díky. find themselves up by 2. Já ho tam stykl, ale tam přimáš. See what the officials are calling. Nebo bude mít, tak jsem ho tam úplně dal. Dunn's gonna serve 2 for Horn. No a fakt jako by jak za nic moc, jako. Už byl tam asi win. Můžu moc. Can't keep a hold of it as he's jostled off the puck. Tries it to the crease. And he goes back to regroup. Měl byl dobrý, ale na tom přijde úplně jako docela levej, ten Nylander. Hronik's got the puck and he's walking the blue line. Raymond's got it in the corner. To sedí, ne? The Avs gain Ne, jo. possession. Moves the puck up to Granato. Moves the pass in front. Picked off in Makar. front. And it's a quick pass to McDavid. Dunn's almost back on the ice. Both Prčic. teams start to even strength as the power play comes up empty-handed on that one. You get the nod to go out there on the power play and make a difference, and you don't. It's frustrating, and it's a real momentum killer. To the low slot. Great save from in tight. That's a great save, but the goaltender had to Nah. get out to the top of his Done crease, with. take away all the Seronato. ice and make himself as big as possible. Levels him with the hit. Takes a shot. Stones him in front. Goaltender's been
so much time doing cracking exercises, and it's utilized right here as he knows where this puck is coming from, and he makes the save. He grabs the puck here at the point. Colorado's looking to break out of their own end. The Avs take it along the wall. Here's a shot. Denied by the goaltender. Big time stop there. Well, these are the saves when you know that the goaltender is dialed in, James. The ability to get to the top of the crease and be square to the shooter, that's a Jo, great počkej, save. to tady jako naled, jo. Pošel se přiházený. Tam skočil Jarda, vole. Ježíši Kriste, pane, já to stříhačku rozbiju, vyzámu. Inside his own end, moves the puck. Cuts into the paint. Nice poke check. Picked up along the boards by Hall. Takes the feed at the back end. Hedman's got the puck. Here he is, wristed on net. Big stop by the goaltender right in front. I love the save, James. I mean, the goaltender is so aggressive on this play. Doesn't give the shooter any time to get rid of it. Hughes has it near the back end. Makes the Come save. on. Here we go. They've really ratcheted up the intensity here now in the ozone. Ah, baby, come on. Well, with the delayed penalty, they get their opponent running around, James, and they wind up scoring, so that's going to nullify their power play, but it doesn't really matter. They got one on that one. Very effective. Past the midway mark in this period. The Oilers now lead by 3. Alright. Right through center and into the offensive Remember? zone. Slides the puck to Kane. Rocks him on the play. Já jsem... Takes control of the puck. Dva. Kejne, ty uvnitř. The Avs have it now. Moves the puck forward to the middle. And that one's turned aside. Pojď. To nejsou soudit tam. Raymond's got the puck in his own zone. Along the half wall with the puck. Shot from the point. Podá. Oh, he stopped that line. Moc přidal. Tam to neposlal. By Howe. Colorado's got the puck in the defensive end. No, beda. Tam nevystřídám. Jde stále na piču. And that caroms off a body in traffic. Minuty, no. The Oilers move the puck in the defensive zone. Sends the puck across. Answered the call there. Sorokin's really struggled tonight, and the team in front of him as well. They've got to find a way to get back on track. They need to switch the momentum of this game if they want to get back in it. Loses possession after he takes a little hit. The Oilers play it along the boards. Hammers it on net. Great save. Měl jde Ovečkin ven. Milan Fiara Jarda pryč. And that'll bring an end to the second period of play. Let's get a clean sheet of ice and come back with the third period next. Welcome back. James Cybulski ready to bring you all the play-by-play. Here we go. Third period set to get underway. Simple. Too much to not enough at this point. Moves it to that was Parayko. good. Picked up along the wall by Ovechkin. No. Barniovi. Break out the clutch here on the stealer because that's 4 unanswered. Well, it's incredible. You can tell that they are moving and shaking. They're getting the puck going north. They're transitioning so fast. And man, do they have their opponent on their heels. McDavid's Can we won the do draw that? here in the open ice. Milan And Šáhl. that's picked off in the neutral zone by Nyquist. And that's a great way to force the Oli. turnover. Uses the force on that hit. I don't think Another anybody hit, was Steve hanging Orr. on to the puck after that hit. The Oilers going to work on offense. Ty vole. Call that friendly foul as it goes off one of his To teammates. jsou reálný, ale vedle. Oh, wow. A gol. A jdeme nahrávat. Finally get one. Well, and they break through. They finally get rewarded for their efforts here, James. I like the way they played. They didn't get frustrated. They stuck with it, and they wind up getting the goal. Well, Spencer was talking about how you have to have foot speed in this game and the way and style it's played, and this is a perfect textbook example of that breakaway speed. I mean, separating yourself from the defender and then taking advantage of the space you've created. Slides into Larkin. Here's a pass to the middle.
To děkuju, Loko. Děkuju. Power play unit comes out for the face-off. First opportunity on the power play in this game. And specialty teams are the difference so many times in a game. Huge for them to set the And they hooked up power in power play. I love this goal because this is a combination of quickness and explosiveness here. You just look at the stride and how powerful it is. It creates the speed and the momentum to get into the net for this goal. Shakes off the coverage. Verma. The Oilers will play it in their own end. Here they come inside the neutral zone. Working the puck deep inside their own end. Pushes it across to Larkin. Looking to make something happen in the offensive zone. Poked off the puck. Sends the pass down low. Moves the puck down low. Oh, Taken by Kane. Here's an odd-man rush. On the backhand. Fantastic save. A strong side to weak side, that's exactly what the goaltender does. Pushing across with pace to be able to make that save. That's a beauty. Right in the low slot. The Avalanche on possession now. They're picking up steam through the neutral zone. The Oilers gain control of the puck against the wall. Here they come on the attack. And skilled use of the stick to poke the puck away. The Oilers gain possession along the wall. Oh, and look who gets rocked once again. Well, he's a target now, James, because Good he's goal, got a lot of prdele. facial awareness. Ty kráso, nemám negativních fakt do prdele. Drills them. Ano, mi by to dal. Tajíčka o pegonu. The Avs have it against the wall. Vám děkuju, moc to mi nepadě dobře říci jako. Víte, že i 5-0 souhlasí, je se taky půjčte, že všechno jste mi neseral. Ani seral, ale He's one step ahead of the goaltender, see how tight to the post and wraps it Jo, jo. around, gets there first and gets the goal. a jo, tu už je tam ukázaný, jak L2 používat. Ještě na mém kanálu. Máme to video. Really tries to make himself as big as possible, hoping that the puck just hits him because he can't see it. Van Riemsdyk's got it along the wing. Here's a chance in front. Nears the blue line and looks to set him at the point. Hughes plays it against the boards. Ovechkin's a true sniper, James, and he's already got 2 in the game, and you know he's looking for his third. Dávali. Dobrá, kdy vyjde, škoda. Jo, to mám mrtvý. Ale všechno. Feeds it over to McDavid. Loses the coverage there. Slips by the check. The Avs have a hold of it in the defensive zone. Ty kokos, to takhle dlouho když jsme neměl. Right wall and into the offensive end. Grabs the puck. The Oilers take it along the wall. Oh, it's some smooth breakaway. Oh, denies him on the play. And this is a great play by the tender. No, ty ode, budeš hodnej. Nebo to vypni. Anticipate and get across to make that save. McDavid's done a great job of staying the course in this game here, James. You know, he could select the multiple opportunities that he hasn't cashed in on to get to him, but he doesn't. He continues with his persistence and his relentlessness to the net here, and it pays off in dividends as he gets on the board. Here in the late goings of the period, the Oilers lead at 5-2. Končnou. The Avs take possession off the face-off. And he sidesteps the check there. To his teammate. The Oilers scoop it up along the boards. Hard hit. Ty vole, počkám zase. Colorado's got the puck in their own end. Komu vyšlo? Right up and cut into the attacking zone. Pojď vedle. And that pass is redirected. That's not going to fool him. Strong feed from along the board. Vedlo. And that's deflected off someone in front. Van Riemsdyk's lugging the puck.
Couldn't catch up to to that taky. pass. The Oilers take possession in the neutral zone. Drills them. Navijácký hit. Frustrating, James. You're down by a bunch late in the game. No teda to You know blokuje, you're not ale getting back in, and ne, then to you aby get to right zachytil, in. ne. That's all frustration right there. Stopped by the goaltender. He got a little piece of that one. Ty kokos volá. Back to Bedard. Oh, and a great hits up play to force the turnover by Hossa. They gain the offensive zone from the middle. Ten do toho šajna jsem střílel, snad ne, prčic. Goes right to the crease. Scores! And that's three. It's a hat trick here on the road. O ten Jardo vzdělám neradno do prdele. Because it's a business-like approach as he's on the road. He just Ty says, fakt yeah, jdou just do bring prdele. it. I mean, gets a hattie to boot. Puck possession so critical in today's game, and the official ready to drop the puck right here. Oh, great move to sidestep the check. And we are all over with this one. Do prdele s ním. To try to preach to my kids, sharing is caring, but in this one it was all about Good puck thought, possession Sabine. here. No sharing. Well, Steve, sometimes teda. there's a time to share it. O, jdu to vrátit zpátky, kluci. No, jsou. Jak Nylander, tak i Jarda. Poj. Běž, zmiz. Tady jdou, budu hledat. To máš do centra, kecám. Zdržovačka, kus. Teď už někdo tam byl. No jaký Američan, tak mu který. Ty jsi tam byl. Lamore. 80 plusa. Dobrý. Mám pro dneska vybráno, ale on se mi popadalo, tak já vybráno dneska. Já fakt normálně usínám, vole, to není normální. A či mám tu nějaké únavy, jaký stále. Ne, ty Vánoce. Jo, dejte tam Jardu, aby od Nylandera zastřelím, ty vole. Hej. Boha. Probuzení. Na probuzení. Když to máme vednout ty platový strop jenom, ale myslím si, že ta lejna fungovala líp než tím Jardou Nylanderem. Jsem to fakt cítil, kluci, ale úplně neskutečně. Mám to. Nevím proč. Ta lejna od té doby nedala gol snad, vole. Na Jardu a Nylandera. Já mám vytažený cigár. Kdo se hledáme týden?
A borci, prosím vás, něco bych vás tady veřejně vlastně i děkuju za jinak za 11 lajků, super borci na tu YouTubeku. A jak jsem říkal, máte tam video o té L2, ale já bych vám tam něco chtěl požádat. Tam můžete, jestli to znáte, já doufám, že ano, kliknout na to, že to i video doporučujete. Pokud ne, tak mi řekněte, já vám třeba ukážu jak. Jo, můžete ohodnotit. Jak těma lajkama, tak ještě jednou věcí tam můžete na tom YouTubeku. A jestli funguje na videa, nefunguje to na streamy. A streamek jsem to neviděl. Jakoby to takhle streamu, tak to nejde ohodnotit, jakoby, nejš. Jo, takže na počet lidí a už na počet lajků. No, pedá to pustím. Já jsem tak pár kluků, ale taky nevěděli, že to jde. V pytle, já jsem mu takhle návrhy. Tady to bylo, mi to vody složil. Jsou břoly. Někdy vydá. Taky. Nevím, jak mi to vypíš. Mutáčel. Neví je to obránce. Ty ona dostala, aby zasáhl, to je pravdu. Mám se točit baletko. Mám tři, mám hrát balet. Nemá to. And now he moves it quickly to Thompson. Takový hůl. The Oilers get a hold of the puck in the open ice. McCarr's going to play it against the half wall. Jako tepu tam jako co? Makare, jako. They've got numbers. Here's a chance. Shuts him down. Thompson's taking it from his own end. Picked off by Pareko. Passes the puck over to Gretzky. No, jsem makal. Look to start the transition game. Oh, look at this. Driving right to the front. Feeds it over. The Oilers grab possession of the puck. Knocks the puck into the offensive zone corner. Oh, what a slick stop by Gustav. Já to stočil brzo. Můžu dostat, ale to je čapat, ne? To prdele, kurva, tego. Tam zmíná to. Já jsem proletěl jak idiot. On dá do toho výborně. Ale ty vole? No, každého stále vím často, ty vole. O, byli pak takhle, jo? Late goings of this period. Edmonton's up 1-0. Suzuki's won the draw inside the neutral zone. They'll go to work offensively here. Across the line from center. Makes some space. To mi dotáh, ten Fedorov, kurva. He not only wins his foot race, but he also wins the strength battle on the puck here, James. The way he shields, he just powers it right to the net. Pushes it off. Gustav. Gets a little piece of it and keeps it on the net. Back-to-back saves there. Gustav's made a great save, and even better is the redirect to the corner. My word, they really got them hemmed in here in their own zone. Coming to the crease. To si robí, dobrý. Tak bez nohy. Signaling a goal. That's a goal. The Oilers answer back in timely fashion Nice. here, Cheryl. Yeah, they give up a goal early I don't in the know. opening frame, not the way they would have wanted to start it, but if they can get out of this period and the score is Really? tied, it is Škoda, že ho vypíchnu. You're looking at the barrel of a team that was all over you. To mi vyhrát, nebo ho offside a já mám takové třetiny. No, srovnané, na konci třetiny. Still lots more action to go. Both teams will recharge and be back with more on-ice action in the second in no time.
two is about set to go. Well, let's see who comes out hungrier here in this second as we are still tied. Let's get the talented Cheryl Pounder back into this one. What do you make of the first 20 minutes of action? The Oilers need to step up offensively and more confidence with the puck, James. They're really not entering with any conviction, and they're staying on the perimeter. They have a minority of shots, and they're lucky. They're real lucky that this game is still tied. A chance on the slot. Shuts him down. He reads his play perfectly, James. He gets tight to the shooter. There's no room to put it by him. Edmonton's got a hold of the puck. Gol a pol. Shakes off the defender with some nifty moves. Čekat samé do pečic. Puts them in front. Well, this has been starting to happen, James. They've been closing on the puck with the sense an upward trajectory as this game's progressed, and they find the back of the net. The Oilers can't get discouraged here. They've had more shots on goal. They've been the better team so far, despite trailing in the second. Nice. Pryč. Já jenom odpovídám, jak hledám golem. This goal is a product of the goaltender not being able to find the puck. And anytime you're in the offensive end, you want to get traffic in front for this very reason. You can see him battling in the butterfly to try and find it, and he finds it too late. The Oilers win the draw. And now he tries to get it across to Jenner. The Oilers play it on the wing. The Oilers take it along the wing. Here's a chance to the middle. Scores! What an opportunity in the middle. Pečic. Made. What a beautiful play as they catch their opponent flat-footed on transition. They create the numerical advantage. Odd man rush, perfectly executed. Speed, puck movement, and of course finish. Tavares wins the draw at center. And he can't hang on after that hit. The Oilers are on the attack. Puck scooped up by Thompson. Back to the blue line. And that's blocked away. To má And pytel. he takes the pass. Do pidla. Look at this. They've got some bodies here on the attack. From the back of the cage with the puck. Looks to set up at the point now. Slides it across. The Oilers gain possession. Oh. Throws one up to A Thompson. není energie. The Oilers Back. take it from the side. Má to šutovajnu. Hronik's got it deep in the offensive end. Ne. Tam Slides je the tu puck obranu. over. Dál moc On blízko. the doorstep. And now he passes up to Gardner. And that's Čuj. done. Voda. And a great save. Nešlo, pozadu. Moves the puck over to Tavares. Já tam co? The Oilers take it across the line. Handles the puck at the point. Stop with Ale ease. to bylo. Scores! And I think he put Oh, to this se in. stalo hodně lepě, ne? You did, GG. James, and this is so deflating when you put it in on your own and you can just see the body language. He is not No happy. děkuju. Oh, he's got to be sick to No, his vlastní stomach, gól. James. That's such a deflating goal. He thought he had as he's looking for it. He just To pushes nasere. it into the net. That's To nasere. frustrating. The Oilers have set this up to be a dramatic one tonight. They put themselves in a good position here at the end of the second period. It ain't easy to get goals in this game, but they got the equalizer, and it's a nice step heading into the third period. Moves it around along the half wall. Voda. And he slides it quickly to Hamilton. Slides that one right across the blue line. Pojď mi, His Zajku. own end. Van Riemsdyk's hauled down. Penalty on the way. And let's see what the call is. The Oilers will lose Se a man vrátinu. tripping the Já jsem ball. na vel. You have to constantly remind Já jsem yourself to vrátinu, move a jo. your feet and get closer to the GG. net. You wind up reaching into A the my feet of the žádnou opponent, vedomé, you že wind hrajou up with a branké. tripping ball. Do prdele. Edmonton's won the defensive zone draw. No GG teda. Through the neutral zone now, picking up steam. Makes his presence known on the Zase ice. jo, mi to vyhodilo do rankeru, jo. Místo minulé taky. Sends a pass over. Ale. Comes up with a monster save in front. That's a fantastic save by the goaltender, but his team has to do a better job of protecting the middle of the ice. Those high-danger scoring chances eventually go in. Nádhera. Krásně makal. Goal and a
big one at that. Well, they really take advantage with the extra attacker here, James. I love that there's a double threat on this power play. They can shoot, they can move the puck, which makes their opponent vulnerable. Great conversion. The Oilers have been rewarded for all Anche se their no, struggles vabbè, tonight as they avevamo clear detto the anche lead due. late in this second period. Puck grab by Solani. Poteva lì c'è. Scrum along the wall. C'è una mira. Picked up ahead to his teammate who skates away. Branson and whips it. Time seconds and he makes Come the sei save. alzo? There's the horn bringing period number 2 to an Non end. ci vediamo a sera, non ci male dentro. 20 to go. Third period action is coming Ma up. che si sta lasciando il codo, ma c'è. Nejde ta kapitána, prostě Sergio, jako bylo prostě, že... A to bylo vysoko. Welcome back. She's Cheryl Pounder. I'm James Cebulski, and we are ready to bring you period number 3. It's been a throwback to 80s hockey here, and we are underway here in the third. Well, Pounder, we've played more than 40 minutes now in this one. How do you view things? The Oilers are ahead in this game in the third period, James, but the question is for how long? I mean, the transition and the counterattack happen so fast. Goaltenders are left hung out to dry. This game is all about offense. To dá daří. Quick feed to Heischer. Back to the point it goes. Makes a move in front. Puck picked up by Van Riemsdyk. Tak jinak. Shakes off the coverage. Makar's had an impressive... Nice! Scores! Ular, my name. Igual pak se to paranka, ty vole. The Oilers extend the lead to 2 here in period number 3. Still early, but you gotta love that lead now. I want to know what was said in the intermission here, James, because they came out with a vengeance. They really Yeah. dictated pace, and they get rewarded for it. No shallow. Smart heads up play to put that one away. Škoda. And that goes off the player. And No. they'll be forced to Tomu regroup zvolenou. after the puck bounces out of the offensive zone. Makar's got it in the defensive end. And Jaj. that's broken up by Housley. There's a firm collision. McDavid's got it to the side. Here's a chance behind the net. Wrist shot from the slot. Tremendous block on the play. Well, and the bench really erupts on that one, because otherwise it would have been in the back of the net. The Oilers will play it from the defensive zone. My, pomaranku. Here they come up along the wing. Blbě. And now My. it's grabbed by Hronek. Loses the Pořování hry do prdele. from the point, looks to make something happen. Denies that opportunity. Stahl's in such Well, great hello, Ian. position, he's able to redirect that puck to safety right to the corner. Hamilton's got it in the offensive zone. The Oilers will play it against the wall. Dobrý. Hughes picks up the puck. The Oilers have it now. Well, this game is wild, James. End-to-end action. Let's just forget Okay, the hold on. defense, shall we? And just go with the goal calls. Finally showing some pushback in the third. It's amazing, James, how a game can change within the game, and that happened. Taky nemají, ty jsou celá priori. Getting to the middle of the Ty ice, kokos, fighting for no. possession, and that's a sense of urgency late in the Blbě. third. Oh, we'll get some tired defenders as icing is the call. Here in the back half of this period, Edmonton's trailing by 1. Off the draw, they take possession. Huge win by the center to Dobry give dzisiaj. his team an opportunity to get out of the zone after a critical icing. Here's a pass in front, and he denies that great opportunity there. A little rock'em sock'em on the play. Nice! Bang over! The Oilers haven't stopped putting pucks on net, and they lead it here late in the third. Generous gain possession inside the neutral zone. Porca The scusa! Oilers get a hold of the puck. No. Smooth skating to lose the defender there. Edmonton's got it behind the net. And he Cos'è holds quello? with that save. Swayman's been off his Swayman game tonight, 0-0. really shaky in the crease, and his team has mi really metà bailed him out. questo They found a way poi. to generate offense. Sometimes that's Mi the way scusa it goes. se You just gotta se settle in, non se voglio make da those parte saves. uno And che non we're la qua. moments away from getting back underway here with the puck drop. The Oilers
here inside the offensive zone. Approaching the final minute of regulation. Toss to the front. And he elects to explore his options. Sneaks by the poke check. Off the stick and they can't connect. Big time stop there. Off the stick. Oh, and this puts it wide of the net. You gotta get a shot on that, James. You get in tight, you have an opportunity in that scoring area, and you don't even get a shot on that. Not good enough. From the stars, the Oilers light the net. Você to pada za halus! He's got extreme power and strength, but then you add that up with his drive to play the game, and man, is he ever tough to move off the puck. And he finds a way to hold on to it. He drives play and GG. wins the goal. Milujete Čengo. Ale pozor to logo. The Oilers win the draw here in the neutral zone. Lays the body. Edmonton's got control of it now from their own end. And that's taken away to the offensive end by McDavid. Dostal's got the puck and he's going to hang on for a whistle. Well, there's only one reason that this game is tight, James. It's the guy between the crease. He elects to hold on to that one. He has been dynamite. The Oilers are looking to protect the lead here late in this third period as they have been the dominant offensive club. Dělaj sám, ne? And he sidesteps the check there. Flies to the crease. Ty kokos, mene! And the goaltender's going to To si... back and put it in himself. Oh, that's a really tough goal, James. You can see the frustration on his face and the body language. Just thinks he lost track of it and it's found the back of the net. Officials have got both teams ready, and it looks like play is set to resume here. And they take A 6-6. Takový pádem do koncem normálně. Tak to GG, ty vole. Božinýho, ty vole, vlastně pár sekundů na před koncem, to bylo to si vyhrát taky. Ty kokos, co sotné. Who's walking away with the W tonight? Overtime should give us an answer, and they're ready to drop the puck. Oh, the anticipation ramping up in this barn. You can just feel it right now. Moment of truth. Tak to GG, no. To GG. Ty vole, tak takovou smůlu zatkaný nemohl. To prkínka, ty vole, Nergo. Já fakt to hodnocení, já fakt to ranket, ty vole. Jo, prčkínka je mi hergot. Jako teď. Kubička 7. It's a hot, competitive season matchup. This should be a dandy. And we've got you covered right here on EA Sports. And we are about set to drop the puck tonight. There's been a healthy buzz for this one. Now it's time to see if it lives up to the hype. Makes a move and the puck hops away. Ty kokos. But he's got such a slick set of hands. He's trying to manipulate his opponent one by one, but he tries one too many, James, and he loses the puck. Ty vole. Jostling for the puck and he loses control. Handles it again. Jukin and driving and shakes off the check. Edmonton's gained possession along the boards. Oh, caught him with his head down. The cliche Ovi. trying to start the game hard and Moha. physical and really set the tone, and that's what he was doing right there. Oh, how did he stop that? What a save by Sweden. Blast to the Right. blue line. Denies him on the play. Well, you don't make the save if you're not dialed in and focused. That's exactly what he is. He's following the puck
And just Nice. Scores! And just like that, we've got our first hit game ever to become a broadcast headset on. I was just putting it on, James. That was incredibly fast, and the coach couldn't have drawn it up any quicker. They say, hey, let's get off to a good start. I'd say they just did. Můj závěrka, měl to úplně nic, když je opravdu tlačil. Se do mě dopěl. Závěrka. Here they are on the attack. Edmonton's got the puck against the boards. Oh, great move to sidestep the check. The Oilers looking against the half wall. Oh, what a hit against the boards! Executed perfectly, James. I mean, he can't maneuver. He's got Yeah, nowhere yeah. to go. He's lined up, and then he's Moc, tak, si zbavil na zemi a svých to myslíš. Inching closer to the Nebo midway ohnem blízko, mark ten of the pokyn ukázal period. úplně na ten We've got a metr. 1-0 hockey game thus far. The Oilers get a hold of the puck in their own end. Scooped up along the wall by Hronek. Feeds it over. Taken by Nevím, co se. Pronger. Picked up here in the neutral zone by Perry. A little dipsy doodle and he loses possession of the puck. Perry's so difficult to stop in tight. Okay. He's got magic hands, but unfortunately this time it doesn't go his way as he tries to get a little nifty. Sometimes simple is the best way to go. The one-time rocket. Oh, and it's another save on the play. Just a smothering attack here in the offensive end. Nice! They score! No je Kane! Yeah, and they've been chopping at the bit. Now they've got their opponent on their heels. They need a quick change here and find a way to continue the momentum. This is just a fantastic goal. I mean, the puck carrier knows exactly where he is on the ice. He trusts his edges. He is baiting the defender to come and overplay. He turns quickly and powers to the net. You can just see the panic in the defender. Scores! Dylan Larkin! Nah. Spartas counterpunched here in the first period, and they're right back into it. Well, yeah, you can look at the game in different bunches, and this one is certainly going to mean something. Resetting and finding a way to create some much-needed offense. Moves it quickly over to Miller. Moves the puck. Takes it to the front. Shot! Blocked, although that might be a save. Well, that is a save, James. I don't think the goaltender would have gotten to position in time, and he's able to take it away. Here's a short pass to Hronek. He scores! Well, talk about a friendly ping right there. Oh, yeah, it's all about the bounces, isn't it, James? And you got to get the right one, and that one is in his favor. Oh, that's just 2 goals in under 2 minutes. And in a flash, we are all tied up. That shows you how quickly the game can change. You never give up because you never know what's going to happen. Game on. Sparta's beginning to look like their version of their team. Já na Sparta nic takového do prvé dva. That counter strike as well, James. You could feel the energy kind of pulsing throughout the bench, and you almost knew and felt like something was coming. And if you're the coach, you like that because it's a response. It's a response to an early goal against, and as a coach, that's exactly what you want to see. Too many bodies in the way. Lets it go. Under siege and finally grabs that one and covers up for a whistle. Well past the midway mark of this period, we are all tied up in this one. Sparta's got it and they're on the attack. Moves it to Housley. That goes off the mask. That was a hard shot, and the mask makes the save. He got his bell rung on that one, James. Feeds it over on the attack. Takes it in front. Hammers a shot. Makes the save. Sparta's got it in their own zone. There's the physical side. Edmonton's got the puck at center. Oh, they'll be forced to start over from center as the puck leaves the zone. Solid hit on the play, and that knocks the puck off his stick. Pomagnej mi. Ukázal blokováno, nice, doplačil ho tam. No fuj. Ten se obával. Push when their opponent's down. The Oilers gain control of the puck. Pojď. Moves it over to Tremendous Bedár, ty hovado. Oh, he can't believe he
No měl nič, ty vole. Do prdele. Migale to nedělá, co to měl udělat, do prdele, kurva. Here in the late goings of the period, Edmonton's got the momentum with a one-goal lead. They'd love to add to that. Sparta's got it in their own zone. Oh, look at this. They've got numbers here. Oh, what a blocker. Stop by Sweden. Answered the call on that play. Unbeatable. Well, he has been under siege, and I'm loving his compete level. I mean, he's been keeping the saves one after another. Sparta's starting to generate more chances. This is exactly what you want. When the game is close, you have to find a way to get it back to equal. This one goes off the pipe. Jak se mi rozepálil oči, už to si pál to byla končí. Teď dělám už hrálový, vzal ten tým. A tam jsem zapomalej. Potřebuji to odpočinout, hlavně vybraný ještě na český. No počítaj. No, pojď nebo. Já dodělat tomu zápas, mám výherně a pořád máme vyhrané oblopaný. Tak doufujeme, že si to pohlídáme. Voják už idiota. To je hit. Já nemůžu. Já postáhnu moc. Chtěl počím to lidi opravdu skinu. Edmonton's got a 3-2 lead at this point. Smart play to take possession, sneaking in off the wing. To the front! Oh, it's a great shot block there. Well, yeah, I mean, it's great a scoring chance, and you want to make sure that you get in front of that one, and he did. Nice! No to fakt trefil, on to částo trefí do klijokou. Takhle vás vidíme, jo, prdele, no, ty dole boj. Ty koko, co? Tak na schválnu, ne? Dáma nemusí. Ten gol prostě dát, jo. To zase jmen. No, není tady dobré. Wow, James, was he ever dialed in that sequence of saves? I mean, 1, 2, multiple saves here. His D's got to help him out. Ty mám někdy, víc. Ale jenom chvilku. Pozor. A to mám jediný stranu, jo. To nemám. Ale vypíchnu sem, takže žízí. Ale vypíchnu tlak, to není dobrý. To vybije takhle dvě formace, ty vole. Sparta's got the puck inside the offensive zone. Quick feed to Fowler. Hits it. Tak je to bylo. No, potřebuji ne a ne, jsem stát ven, ne a ne. No a plnou, kde byly báky, jak je neměl žít třeba. Ale je to trefí do divoka, ne? Scooped up by Bedard. And that's blocked in traffic. Back to the point, they set it up. Oh, it just gets a piece of it to keep him out. Hovno. Denies him again. Just a flying squeeze here in the offensive. Check it out. The fans are all over it. Moves it quickly over to Cousins. Here they come on the attack. Puck leaves the zone on a bad pass, and they'll be forced to regroup. Nice. A ten dohodek, ale to smará to nezahrou nic. Tomu nevím. Kde to budu vyčnout? No úplně vyčerpaný to je, já tam musím jít a prostě to musím dát. Jsem totálně mrtvý.
On jde prostě právě celou chvíli. Takový vůbec. Dívá se mi nám netrefil. To je dobré. Ale on vypěknul mě. Ty vole, nějak si prděl. Well, a short-handed goal. I mean, you could have been staring at a two-goal deficit. I mean, they're on the power play instead. You swing the momentum, you get a shorty to tie it up. Here's a feed in front. What a chance, but they can't connect. Hughes plays the puck. And that's off the stick. Pronger's stick handling in his own zone. Can't stay on his feet after that hit. Harry's up and ready to get back on the roll. Naučila kouza taková, on mi dal 2 góly poslabení, ty vole. This is why you play the game, James. This is not how it's supposed to happen. This is a real deflator for the power play unit. Now they've got some work to do, but man, the other side, there's a ton of momentum going now. Ten gól přijete, vole. That's a tough one to take, James. I mean, you're in a power play. It's a tie game. You have to manage the puck. You have to create scoring chances, not give them up. Edmonton's won it. Both teams back to even strength, and after giving up a short-handed goal, it's an opportunity the power play unit will probably sooner forget. There's the whistle. Let's get the call from the officials. Hedman's getting called for 2 minutes here by the officials. Tough spot to be in. You need momentum, and you give it back by going on the PK when you're trailing by 1. Hammers the shot. He got on it. Here's a short pass to Hughes. Nearing the point. Swats at it with a score. Tak jo, tak tohle už je asi konečná, protože to není možný, aby jsem to vrátil na to okiku, ty vole, ojiši. James, these are the types of goals that wind up in the video session the next day because there's relentless work to it. There's tenacity to get your own rebound off the initial shot. I love the work ethic on this goal. Puck is dropped and we are back underway. Sparta's got him along the wall. Play whistle dead, penalty coming up. Hedman's getting 2 for tripping. You got to toe the line. You can play with an edge, but you certainly can't play frustrated and take penalties consistently. That's the second of the period. You know what the key to the power play is, James? Shoot the puck, and that's exactly what they did last power play, and they were successful on it right from the point. You have to have net front presence, though. You got to make sure you can get players in front of the net, not just for the screen, but to collect the rebound. And he gets in front of that one. Yeah, but If you want to be on a PK, you got to make sure that you get to those shooting lanes hard and fast. Ty vole, stočím po se nečetl. Can't hang on to the puck after taking it To off. GG. Kemper's a competitor, and he is not afraid to compete for every single puck and outwill and outbattle his opponent. And that highlight reel save Puts it off the post. No za soubrom, ty vole. And we'll get a face-off. Budem tak do piče, ty furt jebo. Jenner's ready for the draws. They will continue to try to kill off this penalty. To je neký, ale musí nahrávač. And with the centers tied up, he swoops in to take possession. To je ale škoda. And that's intercepted by Slavkovsky. Clean pass ahead. Holy shit, man. Oh my goodness. Ty kolik bude na prdel. No teďka chtěl do branky, šáme do čtyřu, ale... Tohle bude opravdu těžké. Ničeho nic, Gulák třeba prostě okověrá někdo v oslabení. Snatches the puck with the 2 centermen locked up. He scores. Já nemám vody. Tohle ten gol padl. Ty já, to tam si děláš prdel, co to je, ty vole. Nice job tying up his opponent. Tak je to bylo. By Hamilton. Moves it to Jenner. Great use of the body to knock him off the puck. Jak prdele, to se mi nelíbí. Moved up ahead here in the neutral zone.
To se mi nepáčí. Sparta's got the puck along the wall. Sends the pass over. Ty kráso. V tom věku mají to utkání, jsem už dlouho si odpočnout to. Třeba to asi mám přehnali ráno, už se jim vole. Ale jsem ty, dělal jsem momenty, dělal jsem pohár, ty vole. Já to všechno udělal. Co mám dělat za? Chtěl to odpočinout. Já jsem byl idiota. A se mám mohla chytat. GG. GG. Máme toho 4 góly. Ani toho není gól. Sparta's been driving play all game. They sit with a comfortable lead with 20 minutes to go here, and they need to make sure they manage the puck and make smart decisions. A tohle je. Well, they're gonna have to do more than that if they want to shift this tide. I don't think the coach is going to be very impressed with their preparation coming into this game, James. They found a little bit of luck here. Let's see if they can get something back to back and create some momentum. No, nepustil. Puck grab by Dunn. No, může And he jiný. passes it up ahead to Ovechkin. Here's a chance. No, on takhle. Here's the pass. Ovechkin's got it against the boards. Co mu to vyšlo? He's in the clear. He scores. Ten bojová pejčáře je to víc. To jsem pojebal. I love his awareness on this breakaway. His head is Tak to up jsem the opravdu entire zkazal way, já. and he's reading exactly what the goaltender is giving him. He sees some data, quick release shot, and he buries it. Edmonton's got possession of the puck. There's the whistle icing the call. Big face-off Ten looming. pojebal to, ten pojebal to. Chandler's been dancing with the puck on his stick all Ale to night long here. I really taky feel like he's porážka, gonna drive to it jde, out to play. jde, He's at do 3 one zápasů point 3. on it and finally capitalizes. Okay. Love that he didn't get frustrated. Love that he continued to get to the Give him puck. that It's on the ice, and he gets rewarded for it. A, čekal Grabbed mě. along the boards by Fowler. Receives the pass. They've got the defense outnumbered. Sends it out in front. Great defensive heads-up play to pick it off. And he moves it up to Hall. That'll create some separation. Cut it to the slot. Ale mě těch vážně, ne, teďko jako. Goodness, what a Oh, stop. that's unbelievable, James. I have no idea how he got to that puck. It's some gymnastics at its finest. Kemper's made himself. Aby já to z boku a čo nasunu do hůl, labu vrci. Labu, to nemá cenu. To zbokoval já, tyho s Hermanem a odrazil to čemu sunul na toho kicku a padlo to tam. A si pínám boci. Já, jak jsem řekl, odpočnu si od toho, odhrávám mám půlku. A vím na to, máme 7-3 skore. A uvidíme, jak tam to půjde. Zase zítra jde to budeme dohrávat. Já se už musím od toho prostě odpočinout. Uvidíme, co jsem všechno já dělal, jo. To je prostě šílený. Už ten ranket já musím dodělat tady to typ, ale. A 21 dnů, to je času, pavaděj. Ještě to počítám rankedy, to nepočítá prostě VL to no. To ani počítám ranket. A to je právě to na houby, aby jsme dneska ještě nějaký balíky a tak a podobně, no, něco měli. To byl děkuji váš čas, děkuji všechno, při lajku a všechno a uvidíme se, říkám, zase příště. A já to mám na to, že plánuju ten kick, to nějak nemůžu dostat pořád ty vole, jenom můj zpátky, jak nebyl nějak čas a já se na to čas udělám, abych to dodělal ten kick. Děkuji borci, čekal jsem zbytek večera, hezký, ale mě to je hezký svátek ještě. Čus borci.